Krásný den, posluchači a diváci. Hlásí se vám opět Jiřina Jinčková z Perfect Hotel Concept. A dneska jsem si pro vás s mým milým hostem připravila téma, které se překvapivě opět týká touto revenue managementu, tak na to už jste zvyklí. Ale tentokrát to rozšiřujeme do oblasti rozpočtování a prognózování v ubytovacích službách. A já bych tady ráda dneska přivítala mého milého hosta Simonu Jakubcovou Černou. Můžeš říct dobrý den? Dobrý den, já jsem teďka nepochopila, jestli jsem přepnutá, omlouvám se. Úplně v pohodě, Já hele. také samozřejmě všechny zdravím, dobré ráno. No, ale uvidíme, kdy si nás budou poslouchat. Většina lidí si nás poslouchá z podcastu, ale pravdou je, a nebojte se, já vás dneska budu upozorňovat, kdy je dobrý dneska i na tu obrazovku podívat, protože s vámi budeme sdílet logicky i k tomu tématu, budeme surfovat trošičku i Excelem, takže nebude to jenom prezentace, nebude to jenom čistý povídání, ale budou to dneska i trochu čísla. Pokud je toto první video, které vlastně s PHCčkem poprvé vlastně vidíte, tak já bych se s dovolením jenom v krátkosti představila. Moje jméno je Jiřina Jenčková, jsem majitelkou konzultační společnosti Perfect Hotel Concept, která vlastně letos slaví 15 let na trhu, neoficiálně už asi 18, oficiálně 15. A vlastně naším cílem bylo vlastně pomáhat zlepšit vůbec jakoby úroveň jakoby oboru a zlepšovat vlastně image a podobně. A mým vlastně asi největší vášní a specializací je revenue management, který tady není žádná novinka, na trhu už je zhruba 50 let, ale vzhledem k tomu, že přišlo tolik nových lidí teďka do našeho oboru, tak mám pocit, že je potřeba zase na tom trošičku popracovat a vysvětlit ty benefity. A protože s revenue managementem, což je v zásadě řízení tržeb, je to specifická metoda řízení tržeb vlastně v naší oblasti poskytování ubytovacích a jiných vlastně služeb, tak se na to váže mnoho dalších velmi úzkých témat. A právě proto dneska jsem velmi ráda, že se mnou bude natáčet, vysílat úžasná kolegyně a velká specialistka na hotelový controlling a celkově finanční řízení podniku, magistra Simona Jakubcová Černá. Prosím tě, já jsem si myslela, že jsi inženýrka, nevím, prosím, že to překvapilo, jsem viděla, že jsi magistra. Ale prosím tě, vysvětli posluchačům, divákům, co je to ABHA. Tím jsi mě úplně rozhodila sandál, co to je. Je to zkrátka od certifikace Asociace britských hotelových účetních, Association of British Hospitality Accountants. A právě proto, že já jsem teda magr a nebudu úplně zacházet do podrobností, ale v dávné historii jsem se živila úplně jinak a měla jsem úplně jinou profesi, než jsem se dostala do hotelnictví. Tak jsem si vlastně jako vyšší ekonomické vzdělání, hlavně zaměření na hospitality, doplňovala až jako později. A zrovna British Association of Hospitality Accountants bylo něco, co podporovali a dodneška doufám podporují hotelové řetězce. V mém případě to tenkrát byl Intercontinental Hotel Groups, a kde vlastně mi umožnili rozšířit si kvalifikaci právě. Je to de facto obdoba ACCA, ale pro hospitality industry. Takže a pokud se nemýlim, tady mnoho takových specialistů v našem oboru v té tvý pozici asi jako není, kdo tohle to má. Já jsem Já teda o se někom přiznám, ještě že asi neslyšela. ta Baha úplně rozšířená možná není. Nevím, jaké je úplně o ní povědomí. Samozřejmě, pokud si ji člověk vygooglí, tak zjistí, že je to profesní organizace, která má jako dlouhou historii a nabízí jako několik úrovní vzdělání jako v našem oboru, ale máš pravdu v tom, že asi obecně to povědomí na trhu takové není. A proto upřímně řečeno, já to ani moc nepoužívám, ale když jsme teďka zaběhli do hospitality, tak jsem to tam přihodila. Ne, to je úplně jako perfektní a je to, a to si myslím, že už tě pár let jako znám, tak mě to překvapilo, takže děkuju, že jsem si rozšířila obzory jako by o tobě. Co by si o sobě ráda vlastně divákům, posluchačům sdělila? Já jsem se tady snažila něco jako vypíchnout. Proč se tě vlastně přivedlo do našeho oboru? A jak, že jako upřímně jako v té finanční oblasti držíš už opravdu jako hodně let, to znamená, jako musí tě to nějakým způsobem bavit, protože u toho by normálně jako zdravý, normálně člověk nevydržel takhle dlouho, kdyby ho to nebavilo a neměl na to buňky. A tak ona je samozřejmě otázka té normálnosti, že jo? Ta hranice normálnosti je asi
Otázka je, kdo můžeme říct, že jsme normální, tak já se asi hrdě hlásím k tomu, že úplně normální pravděpodobně nejsem. A to se netýká ani jenom teda té profesní kariéry. Ale nicméně, abych odpověděla na tvoji otázku, co mě přivedlo do hotelnictví. Já jsem se do hotelnictví dostala, dá se říct, čistě náhodou, protože jsem ještě před svojí kariérou hotelnictví působila v neziskové sféře. Já jsem pracovala pro Radio Free Europe, a kde už jsem teda pracovala na nějaké finanční pozici, starala jsem se tenkrát o účetnictví vlastně těch jednotlivých poboček zahraničních servisů. Byla to teda nikoliv česká pobočka Svobodné Evropy, ale opravdu Radio Free Europe, které v té době mělo, nevím, asi 17 zahraničních servisů. Což byla také jako obrovská zkušenost i z hlediska komunikace, protože to prostě bylo napříč světem, že jo, od Azerbajdžánu do Ameriky. A nicméně, jak už jsem zmínila, je to samozřejmě organizace nezisková, která má ještě velmi jako specifické financování, protože je financována vlastně z peněz teda poplatníků amerického kongresu, nebo z amerického kongresu z peněz poplatníků, teď jsem to řekla špatně. A tím pádem měla mnoho výjimek, včetně třeba výjimky, která se týká DPH a tak dále. Takže po nějaké době jsem si říkala, já asi jako celý život nechci tady vidět to účetnictví jenom z té jedné strany, vlastně nikdy nevidět tu šestkovou stranu a nenaučit se ani nic o jako běžném podnikání. Ale počkej, teď jako pozor, když nás poslouchají účetní, tam ví, co to je šestková strana, jo? Víme pětková, šestková, ale možná jenom si tě... Ano, pardon. Zarazím, že víte, to jako organizace, která vykazovala pouze náklady, neměla žádné tržby, logicky, jo, ano, měla maximálně peněžní příjmy. A samozřejmě ta absence toho DPH, je to důležité obecně v té podnikatelské sféře, asi o tom potřebuji něco vědět. Tak jsem se tenkrát po asi 3, 3,5 letech, už se nepamatuju přesně, teda rozhodla, že bych se ráda posunula někam jinam. A našla jsem vlastně tenkrát v té době nějaký inzerát, už ani nevím přes kterou rekruterskou pro boha společnost. A s tím, že to bylo jako obecně popsáno, tak jsem si myslela, že tak zhruba ty požadavky, které mají, splňuju. Tak jsem se prostě o pozici ucházela, až následně jsem se dozvěděla, že to byla teda v té době pozice, jestli se nepletu, zástupce hlavní účetní, a bylo to pro hotel Intercontinental. Takže tím jsem a se vlastně odtamtud já poprvé... už tě znám. Ano, a tím jsem se poprvé dostala AGčka. Do hotelnictví, protože je to takový jako živý organismus a člověk se tam pořád má co učit, i po těch 20 letech, tak už jsem prostě v hotelnictví uvízla. No ale s radostí, ne? Byly radostnější léta, byly slabší léta samozřejmě, ale ano, ano, určitě můžeme říct, že s radostí, protože jak jsem řekla, ten hotelový biznis je takový jako pohyblivý, je tam strašně věcí, které se člověk naučí a které se pořád může učit, a já úplně nejsem člověk, který by chtěl tak jako plout po té hladině, že tam bude jenom říkat, hele, tadyhle to číslo se mi nelíbí, tak mi řekněte proč. Já radši prostě jsem v té pozici, že malinko už třeba vím, co to může signalizovat, na kterou stranu se mám obrátit, koho mám teda žádat o nějaké vysvětlení, přípravně, nápravu a podobně, tak já si někdy dělám legraci, že určitě neznám hotelový biznis od A do Z, to si myslím, že jako může říct málo kdo, ale že ho znám třeba od C po X. Ale to si řekla moc hezky, ale mně se na tom líbí hlavně jiná, úplně jiná věc. Moje zkušenost většinou s finančním managementem hotelu je o tom, že jsou to lidi, kteří jsou poměrně solidně kovaní, co se týká hlídání jakoby nákladů a podobně, ale nerozumí právě té tržbové stránce. Ty tím, že jsi vlastně proběhla i tím revenue managementem, tak dokážeš vlastně vnímat to jakoby komplexně. A ty jsi to i krásně řekla v tom, že vlastně, protože samozřejmě dělat jenom rozpočty a čísla pro čísla, to je o ničem, to je naprosto zbytečný, to je potom mrtvej kus papíru, ale tím, že ty potom přesně z toho umíš jako něco vyčíst a už víš, na který oddělení, za kterým člověkem jít a zeptat se ho, hele, tohle je nějaký jako, tak asi renonc, pojď mi to vysvětlit, co se tady jako děje. A to je prostě přesně to ono. Jo. Já to si myslím, že to o tom každý je, protože samozřejmě ty náklady nějakým způsobem musíme hlídat, to o tom ještě mluvit budeme. Je tam potřeba mít nějaký plán, je potřeba vědět, v jaký momenty, je tam potřebujeme něco přizpůsobit situaci. Ale já jsem v tom hotelnictví zažila prostě roky, které byly opravdu jako velmi krizový, ať to byl teda rok 2001, kdy samozřejmě všichni víme, co se stalo a jaký vliv to mělo na celkový vlastně cestovní ruch po světě, a dá se říct, že ten svět už jako od té doby nikdy nebyl stejný.
Ať to potom bylo třeba situace, kdy docházelo k velmi silnému posilování koruny, tuším, že někde kolem toho roku 2003, Já si pamatuju, jak se 2004. pořád šachovali s eurokurzama, Přesně tak, kdy zafixování, prostě tohle to tam bylo během šílenost. roku dvou prostě byly obrovské vlastně zhodnocení koruny v řádu opravdu jako 10%, což na hotely, které kotovaly cizí měně, mělo enormní důsledek až teda po třeba rok 2008. Takže jenom abych se vrátila k tomu, na co jsi se ptala, já jsem opravdu zažila to škrtání na dřeň. Jo, opravdu jako na dřeň, kdy se muselo dojít prostě k nepopulárním krokům a tak dále. A z toho pohledu prostě vím, že ono to jde do určité úrovně. Samozřejmě optimalizovat ty náklady je vždycky cesta, kterou všichni chceme z různých důvodů, ale nejde to do nekonečna. A samozřejmě v ten moment se musí hledat ty cesty, jestli máme možnost, jak prostě dostat do toho hotelu více příjmů. A to byla vlastně i moje motivace, kdy někdy v tom roce, už ani nevím, ty to tady píšeš, ale 2007, 2008, děkuji. A jsem si právě i chtěla rozšířit tu zkušenost o revenue management, abych trošičku víc jako pochopila, jaké jsou vlastně ty toky tržeb, na čem se to zakládá, protože opravdu radši podporuju ten růst nahoře. Zase bych teďka řekla ty šestky, ale prostě tržby, nebo říkáme tržby výnos, my prostě máme hotelu Prosím vás, revenue. pojďme si teda pro diváky říct, prosím vás, pětkový. Když se bavíme o pětkách, bavíme se o nákladech. Když se bavíme o šestkách, bavíme se o výnosech, jo. To je prostě, hele, všichni máme své hantýrky, jako v tom Ano. oboru, já to jako chápu. Jako učení, jako v tom ti jako naprosto rozumím. Já se pohybuju primárně na té šestkové stránce, teďka ty víc na té pětkový, Ano, jako jo. přesně tak, přesně tak. A to si řekla moc hezky, protože to je totiž vlastně třeba to, co já miluju právě na tom revenue managementu, jo, protože a ty jsi to i jako moc hezky řekla, že samozřejmě optimalizovat náklady rozhodně ano, vždy a za všech okolností, ale vždy do limitu, který už potom neovlivňuje vlastně rozsah kvality služeb. U té šestky, teda řekněme u té výnosové stránky, u toho revenue managementu, když to teda jako zjednoduším, tam v zásadě můžeme jít nahoru až natolik, co nám vlastně dovolí ten trh, co nám dovolí ten klient. Jo. A troufám si tvrdit, že drtivá většina, fakt jako drtivá většina ubytovacích zařízení tady v České republice zdaleka nedosáhla svého potenciálu. To vlastně u těch klientů vidíme na každodenní bázi, ale my se k tomu určitě dostaneme v průběhu dnešního vysílání. Já možná ještě udělám krátký úvod do toho vlastně, proč dneska jsme si vlastně dali toto téma. A ty jsi tady i moc hezky mluvila o tom, Ty jsi tady moc hezky mluvila o tom, co už si vlastně v té branži zažila, protože já si taky velmi dobře pamatuju 2001, co se stalo hnedka rok na to vlastně povodně, i když to byla lokální záležitost stejně. Pak na to tady prostě bouchla sopka, 3 měsíce se nelítalo. Jo, samozřejmě ano, pokud nás sledují regiony, tak ty možná spoustu věcí ani neřešili, protože teďka tady mluvíme z pozice, řekněme, pražských hotelů, ale není to rozhodně jakoby tématem nebo takhle myšlený, ale co se týká vlastně mezinárodního cestovního ruchu, tak ta Praha to v tomhle tom, ať chceme nebo nechceme, tak to většinou v rámci těch leteckých věcí prostě odskáče většinou nejvíc. A ty regiony přeci jenom, to se ukázalo i vlastně během roku 2021, prostě dobře, tak tam to bylo opravdu jako fatal error. Ale když se dalo dojet autem, tak se to dalo, jo, ale prostě jakmile se nelítá, tak to je prostě pro velký města s mezinárodním letištěm, nechci říkat konečná, ale je to takový obrovský zásek. A ty jsi zmínila i rok 2008. Já jsem vlastně v té době tenkrát vlastně zakládala firmu, protože od roku 2006 jsem jela na IČO a 2009 jsem zakládala vlastně v té minulé krizi, což se jako, já jsem se to musela úplně smát, pro mě to byla recese, ne krize, krize byla až teď. Jo. A tam vlastně, my jsme tenkrát s kolegyní vlastně Gabčou Zmekovou snad nedělali nic jiného ty první roky, nebo velmi intenzivně jsme vlastně s hoteliéry nastavovali rozpočty, protože najednou těm hoteliérům došlo, a pardon, prosím vás, že říkám jako hoteliérům, jo. Prosím vás, je úplně jedno, jestli provozujete penzion, jestli provozujete apartmánový způsob ubytka, jestli prostě někde máte 3 pokojíky v horní dolní, to je úplně jako jedno. Prostě v tu chvíli vstupujete na hotelový trh, ať chcete nebo nechcete, takže vám říkám hoteliéři. A i když se tak možná třeba ne všichni cítíte, ale jste, jo. A my víme, že náš obor, speciálně služby, jsou závislí na cash flow. Prostě najednou, když nejede cash flow, tak se najednou hoteliéři začali jako divit, co se děje. A my jsme s hrůzou zjistili, že zhruba asi 70-80% vlastně ubytovacích zařízení nemá žádný rozpočet. Jo.
A to bylo vlastně, pro nás to byl tenkrát docela šok. A teďka, hele, světe, div se, máme tady za sebou covidárium a další jako akce, který razantním způsobem šáhly do cashflow vlastně opět. A my jsme zase zpátky na startovní čáře, protože do oboru přišlo obrovské množství nových lidí, což je super, ale tak jako když prostě budujete biznis v jakýmkoliv jiném oboru a je potřeba se doučit nějaké věci, tak samozřejmě i ten náš biznis má nějaký specifika, který je potřeba se naučit. Ono totiž z té strany toho hosta ty lidi přicházejí s velmi zromantizovanýma představama do našeho oboru. A ono to tak jako úplně jako na té druhé straně to vypadá trošku jinak. Já si tady možná dovolím, já jsem si tady vypíchla pár věcí, sice jsem je původně používala ještě pro něco jiného, ale ono to perfektně vlastně pasuje nejenom do tvorby nějakých různých manuálů a standardů, ale ono se to právě velmi úzce váže právě i k tvorbě jakoby rozpočtu a prognóz. A taková možná jako trošku rejpavá otázka, proč si vůbec jako myslíte, že hotelové řetězce bývají možná neúspěšnější, ale většinou ano a jsou rozhodně stabilnější. Samozřejmě ano, oni benefitují z toho, že těch hotelů je hodně, ať už je to hotelová skupina, nebo hotelový řetězec, nebo mezinárodní hotelový řetězec a tak dále. Ale co je to zásadní, co já tam vidím, a Simonko, za chvilku ti hnedka předám slovo, že ten hotelový řetězec už je poučený a má velice vychytaný provozní kroky. A ten řetězec nedělá nic zbytečně. Jo. Oni moc dobře ví, jak je nutný ten rozpočet mít, že to není jako jenom nějaká buzerace v Excelu, ale že tyhle ty věci mají samozřejmě svůj další význam. Nechci teďka úplně jako zabíhat nutně do NLP, neurolingvistického programování. To mám potom na dalším slajdu, kde to má samozřejmě další jakoby efekty. Ale ty řetězce moc dobře ví, proč to dělají. Jo, a rozhodně by nestráceli čas s něčím, co není nezbytně nutný. Jak ty se na to díváš, Simčo? No tak s tím se asi nedá než souhlasit. Z mojí pozice já teda musím říct, že samozřejmě mít zkušenost z hotelového řetězce, můžeme si samozřejmě bavit o výhodách, nevýhodách a tak dále, ale je to obrovská škola. Já tím, že jsem začínala v Interkontinentálu, tak samozřejmě IHG je společnost, nebudu jmenovat, kolik má hotelů na různé druhy smluv a tak dále, kolik už vlastně dneska provozuje různých značek, ubytovacích zařízení, pardon. Takže jenom se vrátím k tomu, je to velký tlak, samozřejmě ta úroveň jak pro rozpočet, tak potom pro reportování výsledků, pro různé předpovědi, krátkodobé, dlouhodobé a tak dále, je možná z určitého hlediska jako enormní a jde do poměrně malé úrovně detailu, ale naučí to člověka právě pochopit vlastně, jakým způsobem se ten hotelový biznis vyvíjí. Protože za mě tam je asi taková hodně důležitá věc, která je logická, my ji všichni víme, ale občas si ji možná neuvědomíme. Pokud si srovnáme plánování hotelu s plánováním třeba, nevím, není to můj biznis, ale prodeje automobilů, tak si musíme uvědomit, že ty auta máme na skladě, ale ty hotelové pokoje na skladě nemáme. Jo, my máme prostě určitý počet hotelových pokojů, které můžeme v ten daný den prodat. A pokud máme nějaké slabší období, když jsme se třeba bavili o městských hotelech, o Praze, že jsme tady tak jako v tom pražském prostředí, tak víme, že ten první kvartál, zejména leden, únor, zejména teďka, kdy už nemáme ruský biznis a izraelský biznis, tak jsou to prostě slabší měsíce. A samozřejmě já ty pokoje, které neprodám v lednu a neprodám v únoru a dosáhnu nějaké nižší obsazenosti, třeba 30%, já je už jako později úplně nedoprodám, protože nemám možnost ten moment, kdy bude vysoká poptávka, abych těch pokojů prodala 500, když jich mám jenom 300. Jo, a v tomhle ohledu si myslím, že to plánování je strašně nutné. Protože když se vrátím k tomu, předtím jsem dala příklad prodeje automobilů, jako samozřejmě taky tam určitě musí být nějaké kontinuum, já specifika toho biznesu neznám, ale v momentě, kdy já jich v lednu prodám 5 a mám plán 20, tak se potom ještě jako může stát, že najednou v březnu přijde nějaká poptávka, že nevím, měníme auta pro celou firmu a já najednou prodám těch 60 aut, kterými tam někde stojí na parkovišti. Ale když mi přijde poptávka na to, že někdo potřebuje 500 pokojů a jich mám jenom 300, neprodám je a už to nedoženu. Teď si v zásadě krásně vlastně posluchačům i vysvětlila vlastně vhled a kombinaci a proč toto všechno je součástí total revenue managementu. Proč vlastně budgeting je tady toho součástí. Jo. Protože
My na rozdíl vlastně od jiných biznisů, a já netvrdím, že jako vyrábět šroubky a matice jako je o něco jako snazší a že samozřejmě ty sklady taky nejsou nafukovací a je potřeba tam ten odbyt mít taky, jo. Ale u nás, a proto mi tady občas se tady jako říkalo, že jako jaká je to cenová diskriminace, ano, třetího stupně, ale protože do toho právě hraje obrovskou roli, hraje ten čas a ten limit. Jo, protože já ty pokoje vlastně zítra dvojnásobně neprodám. Prostě ten limit je tou kapacitou naprosto jako jasně daný. To znamená, ten potenciál je v zásadě předurčený. A buď to já ho stihnu naplnit v tom čase, nebo ho nestihnu naplnit. Jo. Proto je tam tak obrovská symbioza. A proto já vlastně, i když bych vlastně se snažila být jako skvělá revenue manažerka a neměla rozpočet, tak já řídím naslepo. Jo. To je úplně zase to stejný, když se někdo snaží narvat peníze do marketingu, protože jim klesly prodeje, ale vůbec nepochopili, že zase oni nemají ty noty od toho revenue manažera. Jo? Takže zase ten sales a marketing taky vlastně řídí naslepo. Jo? A takže vlastně říkám, já jenom tady jako jenom poukazuju na to, že to je takový jako častý jev dnešní doby, že se extrémně vlastně valí do marketingu, já to chápu, prostě on ten online k tomu hodně svádí, ale když prostě k tomu nemáte ty noty od toho revenue a revenue nemá ten rozpočet, tak vlastně to si můžete rovnou zavázat do oči a skočit někde, jako, protože, jako jo, tak já říkám, tak hele, slepý, taky se někdy nějaký střelec někam trefí, jo, ale tohle je špatně. A ty jsi tady ještě zmínila jednu věc, ten rozdíl vlastně s tím jiným biznesem, nám se totiž velice často stává to, akor teďka, že vlastně ty ubytovací zařízení si pořizují firmy úplně z jiný branže, kde se samozřejmě účtuje jinak. A teďka vůbec nic proti účetním, ale pravdou je, že účtovat hotely a restaurace umí málo která účetní. A protože ty účetní to neví, co ten vlastně ten obor vlastně specificky potřebuje, tak ty noty potřebuje dostat buď to od toho revenue manažera, obchodního ředitele nebo někoho, kdo vlastně si tam zadá ty informace, co je potřeba v rámci těch jednotlivých, ty se tam potom už tam měla, budeme se bavit o USALI standardech, tak vlastně ty noty tam dáváme my, tý paní účetní. Zase, abychom my od toho dostali zpátky tu zpětnou vazbu v té podobě, abychom se byli schopní vlastně jako rozhodovat. Jo. Já jsem nedávno posílala newsletter a říkala jsem si někdy nějakou hlášku, ty lidi je potřeba trošku jako zvednout jako ze židle. A já tady tu hlášku miluju, protože ona je fakt jako pravdivá, jo. A je to vlastně i ten důvod, proč tady dneska na tom vysílání spolu jsme. Já samozřejmě nevím to procento úplně přesně, ale odhaduju to podle toho, tak jak vlastně s těmi lidmi jednáme, jak je to s klienty a podobně. A opravdu 70-80% hoteliérů, těch nezávislých. A můžou to být prostě nás ku podivu i hotelové skupiny, což je docela pro mě naprosto šokující. Jsou to i firmy fakt jako s velkým obratem a nemají rozpočet. Prostě pro mě to je opravdu jako šokující, ale je to tak. Samozřejmě, že existence rozpočtu sama o sobě to nezachrání, jo, dokud se s tím rozpočtem nepracuje. Já jsem se snažila vyzjistit i nějaké jako statistiky, a protože se dělaly různé jako studie a tak dále. Ale obecně je, a říkám, jenom ty procenta se liší, že v okamžiku, kdy máte písemný rozpočet, tak máte minimálně dvojnásobnou šanci toho, že ho opravdu i naplníte. A překvapivě údajně pouze 3 až 5% lidí, nebo říká se, že méně než 5%, zhruba jsem se dopracovala k číslu, že jenom 3% lidí pravidelně plánují písemně. Jo. A možná je to i taková ta odpověď, proč takový zlomek procent lidí na světě je extrémně úspěšný. Jo. To není o tom, že by byli chytřejší nebo vzdělanější. To je úplně vedlejší produkt a je to možná přidaná hodnota, ale o tom to fakt jako není. A čemu je vlastně i ten plán za mě super, je to, že vlastně vidíte ty mezníky po té cestě, jestli se vám je podaří jako naplňovat. My jsme tady zmínili, že třeba v řetězce plánují, opravdu, že mají denní budžety, denní rozpočty. Za mě osobně všem ostatním stačí opravdu měsíční klasický rozpočet. A ten mezník je pro vás ten 30. nebo 31. den v měsíci, kdy se prostě ohlídnete zpátky a jdete se podívat, kde jste, ale vy to samozřejmě sledujete v průběhu a k tomu zase právě slouží ty prognózy. A kdyby tě tady k tomu ještě napadla nějaká myšlenka, Simi, než přehodím na další slide a pustíme se do toho.
A nás to není úplně k tomuhle, ale mě to teďka malinko naťuklo, když se zmínila, že možná právě to plánování je ten důvod, proč prostě existuje jako pár velmi úspěšných jedinců a podobně. Já, když jsem se teďka dívala na nějaké takové trošku nástřely teďka pro ten náš podcast a dala jsem si do vyhledávače potřeba rozpočtu, tak mě hrozně překvapilo, že prvních 10 odkazů, který tam naběhnou, je nezbytnost tvorby rodinného rozpočtu, která trošku už jako ukazuje na to, že prostě bavíme se dlouhou dobu o tom, jak vlastně moc finančně gramotný jsme národ nebo obecně třeba populace. Nejsme. Právě. A myslím si, že tohle to trošičku jako vykazuje, jo? Protože pokud prvních 10 odkazů mi naběhne na rodinný rozpočet, tak to vlastně ukazuje jenom to, že ani v rámci prostě třeba těch rodinných financí hodně lidí není schopno plánovat. A Což přitom řídit rodinu a rodinné finance jako řídit malou firmu, že jo? Přesně tak. Což mě samozřejmě s mojí specializací a kvalifikací asi přijde trošku nepochopitelný, protože zejména pokud jsem teda, řekněme, i jenom zaměstnanec, tak prostě vím, kolik mi na ten účet víceméně přijde a prostě musím s tím nějakým způsobem zacházet. Ale můžu se Jo? tě zeptat, jo? A absence prostě rodinného rozpočtu mně přijde úplně jako absurdní. A ono je to samozřejmě přesně aplikovatelné, jak jsi správně řekla, na tu firmu. Nebo i jenom třeba na drobné podnikání. Jo, a když jsi zmínila to, že tady oslovujeme hoteliéry, ale samozřejmě to může být i podnikání drobnějšího rozsahu ve smyslu, mám někde 3 apartmány a podobně, tak ale samozřejmě taky si jsem několikrát slyšela takové názory jako z podnikatelské sféry, jak je vlastně likvidační placení daní. Já se teďka nebudu dostávat do toho, jaké máme podnikatelské prostředí, jaké No to procedury a tak vůbec dále. nebudem otvírat tohle téma, Nechci. Já tím to ale je myslím jenom, já tím strašný. myslím něco úplně jiného. A myslím tím prostě takový ten pohled, který doufám, že už dneska není tak rozšířený, ale v začátcích podnikání byl rozšířený hodně. V momentě, kdy mi přišla úhrada za něco, co jsem udělal, ať jsem byl instalatér, který opravil záchod nebo něco, tak jsem to bral jako svůj výdělek. A najednou přišel březen a likvidační bylo to, že jsem si ty peníze neodkládal stranou. Jo, určitě si tohleto slyšela taky mnohokrát, že najednou, ježiš, já na to nemám, protože prostě přišlo mi na účet 2000 korun a považoval jsem, že 2000 korun je můj výdělek a neřešil jsem vůbec nic. Že se musí Ale něco odkládat na pozdější platby a tak dále. A je to pořád vlastně analogie, že jo, toho ať malého i velkého biznesu, když neplánuju, aspoň minimálně, ty jsi zmínila cash flow. A já tady sice nemám jako přímo zaměřeno na plánování cash flow, ale ano, pořád se dostáváme k těm penězům. Jo? A právě jakékoliv plánování na straně výnosů a nákladů nás prostě vede k tomu, jaké budeme mít cash flow. Oni do toho potom vstupují další faktory, to víme, jaké jsou prostě prodlevy v placení a tak dále. Ale už musím vědět, co je nějaký můj předpokládaný příjem a na jaké na to musím navázat náklady, abych aspoň nějaké to cash flow, potažmo hospodářský výsledek jedno s druhým splňovala. Já mám vlastně teďka trošičku takový jako deja vu, jako z těch, jak se říká, divoký devadesátky. Ty to pamatuješ taky velmi dobře. Do našeho oboru nastoupilo obrovské množství sportovců, herců, zpěváků, lidí prostě z jiných oborů. Protože právě ono jakoby z té strany toho hosta to působí jako velmi romanticky a velmi pohodově, že přece umím podat ten klíč přes ten pult a on to jako funguje, ale je to prostě jako biznis jako jakýkoliv jiný a dokonce bych řekla, jeden z těch těžších biznisů, protože tady máme obrovský vlastně množství personálu, people business, takže to je jako jedna velká proměna a ty vstupní náklady, víme obě, že ty fixy jsou obrovský, ty fixní náklady, k tomu se možná dostaneme, ale já se tě možná zeptám ještě úplně jinak, jo. Máš domácí rozpočet v Excelu? Vedeš si Mám. nějaký? Já taky. Ano, mám, přiznávám. No, hele, v pohodě, já taky, jo. Takže, prosím vás, vážení posluchači, není to nemoc povolání úplně, jo. Je to taková, bych řekla, normální jako nutnost, protože já to tam potom možná mám někde později, ale jako v okamžiku, když si cokoliv umím spočítat, tak to umím i řídit, jo. A člověk nechce být jako překvapený, je jako hezký, jo, vždycky. Oni jsou taky jako různý jako přístupy tady v tomhle tom a ty jsi to jako říkala, i taková ta vůbec obecně finanční gramotnost jako v těch rodinách, jo, protože hele, vem si, že my Češi tady v tom jsou takový jako zvláštní v některých věcech, s penězma to moc neumíme, málo kdo teda upřímně řečeno
A ještě k těm penězům a hlavně k bohatým lidem máme takový jako velmi zvláštní jako vztah. A jsou rodiny, kde ti říkají, nemáš na to, ušetři si na to. Já jsem teda ještě neviděla někoho, kdo by šetřením zbohatnul, jo? Ale jako budiš. Jo? Já zase jsem byla vychovávaná stylem, nemáš na to, vydělej si na to. Jo? Což mi přijde jako veselější trošku, jo? Tak jako máknu a ty peníze jedou. A ono pak to funguje ještě úplně jako jinak, ale to už se dostáváme trošičku do jiný jakoby kategorie, což dneska se držíme tady ve 3Dčku, prostě čísla, Excel, papír, jedeme. Ale ty se na této díváš, jakoby, nebo ty, jakou ty máš vlastně životní filozofii k penězům? To je docela zajímavá otázka, no. Já tam asi trošku mám nějakou tu profesní deformaci, o které jsme se bavili, ale nicméně samozřejmě teď se tady bavíme o nějakých výhledech a rozpočtování a tak dále, ale na druhou stranu ty předchozí léta nás, myslím, přesvědčily o tom, že musíme jako trošku žít zítřkem, jo. Takže určitě jako moje filozofie není, že budu jenom šetřit a no, ne šetřit, investovat samozřejmě nějakým způsobem a tak dále a odkládat, protože se to jednou užiju. Já se prostě snažím najít nějaký rozumný balans toho, co si užiju teďka, protože na druhou stranu nikdy nevíme, jestli zase nám nepřijde něco, nedej bože, podobného covidomány a tak dále a najednou zjistíme, jako, že to bylo fajn, že jsme šetřili a už jsme si řekli, hele, tenhle rok už se nepojedeme zaležovat, protože a pak jsme si vlastně 2 roky nikam nevyrobili. Takže já myslím, že se snažím najít takový nějaký zdravý balans toho, co prostě utratím teďka, co si užiju, dokud ještě prostě mám nějaký aktivní způsob života, který teda doufám, že mě No ještě tak nějakou promiň, dobu ale já tam vydrží. za tebou vidím hromadu medailí a oni totiž jako posluchači, kdo tě nezná, jo. Jako Simča, to je jako borka. Já ani, No. já jistě tě vidím jako někde, jako jak děláš takový ty šílený závody, takový ty brutálně fyzický, jakože klobouk dolů, jo. Jestli se o to chceš trošičku jako tak jako mimořádky jako podělit. A tak já už jsem se docela uklidnila. Tak já jsem měla takovýto období, jako samozřejmě sportuju poměrně hodně, protože potřebuju nějaký ventil, že jo, potřebuju dostat z hlavy, abych se nenosila vždycky domů jenom ty čísla a přišla taky třeba trošku vyklidněná a podobně. Takže samozřejmě měla jsem období, kde jsem zkoušela takový různý to, co nazýváš brutálnějšíma závodama, což byly třeba nějaký překážkový závody, to byl Spartan Race a záležitosti podobného stylu. A dneska už přece jenom o tohle jsem trošku ustoupila, ale No a ty pořád si i nějak něco vyhrála, cvičím. ne? Prosím? Že máš i nějaký medaile. Tak mám, něco bych měla i z toho Spartana, tak ono zase přece jenom v té starší kategorii člověk má trochu větší šance, ono těch aktivních lidí v Ale té neschazuj vyšší se, kategorie jako, je že... přece jenom trochu méně než těch 30 letech. Jo. Ale teď už jsem tak jako vyklidněná a to, co tady visí za mnou, to jsou spíš takové Prosím naše. vás, posluchači, to, čemu Simonka říká vyklidněná, jo, to znamená, že jako s prstem v nose si hodí 100 kiláků jako na kole, pak si hodí ještě jako 12 kilometrů běh a k tomu si dá 5 kilometrů plavání, jo, takže jestli tohle to jako ty bereš na pohodu. Ne, to už by bylo Ironmana do toho. Ironmana ne, to je jako na mě. A jinak tady za mnou to jsou spíš takové naše jako rodinné záležitosti, nějaký kolo pro život a podobně. Tak tady je už taková Ale sbírka ne, medailí z těch ale rodiny. jako rozumím tomu, že člověk potřebuje nějaký jako balanc, ať už v podobě prostě fyzický v nějakém sportu, nebo v umění, nebo v něčem jiném, takže jako určitě je dobrý vědět, že člověk nežije jenom prací, No přesně tak. ale že máme i další aktivity. Tak, tady to se mi moc líbilo, co jsi si sem připravila. Amatér neví, co má dělat, mistr ví, co nemá dělat. Chceš tomu něco dodat? A tak já myslím, že ono víceméně už ten předchozí slide jinými slovy zmiňoval de facto totéž, jo. Takže samozřejmě asi je úplně trošku zbytečný na to, aby jsme se stávali dalšími mistry slepých uliček. Byť teda Jára Cimrman, že tohle propagoval, že někdo pořád musí říct, tudy cesta nevede. Ale samozřejmě pokud jako někdo ty slepý uličky objevil před náma, tak je zbytečný se asi vyšlapávat znovu. Takže myslím, že tohle toto asi tak nějak vystihuje, pokud prostě si Ne, budeme to si ten řekla biznis. moc hezky a to je podle mě i takový ten dobrý odkaz na to, proč si brát to nejlepší, takový to best of, třeba z těch řetězců. Protože oni už před náma těch slepých uliček jako objevili jako hromadu. A nebo se poučit samozřejmě jakoby od matadorů, který vlastně v tom oboru jsou 20-30 let, a doplnit to o nějaký mladistvý pohled je samozřejmě vždycky fajn v rámci trendu a dalších věcí, ale prostě nevymýšlíme tady znovu kolo, že?
Přesně tak. Takže ono samozřejmě, asi teď jsme říkali, že i špatný rozpočet je lepší než žádný rozpočet, s čím já určitě souhlasím, ale asi zase, protože už máme dostupné nějaké informace, máme dostupné informace o tom, jak se třeba pohybuje průměrná roční obsazenost v určitém regionu a tak dále, tak asi nemá úplně smysl začínat tím, že si svůj první rozpočet řeknu, já budu mít 100% obsazenost. A pak budu zjišťovat, že to prostě nejde. A že když si řeknu, že budu mít těch 100% a první den mám 50, tak už se ten rozpočet nikdy nesplním. To jsem samozřejmě trošku Jo, takhle. přehnala, ale myslím, že to je přesně taková, řekněme, definice toho, že se musíme poučit z toho, kudy nejít. A dostáváme se opět k tomu, ale už zase z jiného úhlu pohledu, k tomu, proč je vlastně důležitý rozpočtovat. A díky, že jsi i řekla to, že samozřejmě ano, že jako ne úplně jako super rozpočet je pořád lepší, než nemít vůbec nic. A samozřejmě každý rok se to potom může trošičku jakoby zlepšovat. A to, co bych ráda, aby jako diváci pochopili po dnešku, prosím vás, tady není cílem, že budete mít jako 20-stránkový rozpočty. To jako vůbec jako takhle není. Ono ve skutečnosti si vystačíte, třeba výnosový vám pohodlně vystačí na jednu stránku A4, nákladový svým způsobem, pokud nejdeme do nějakých úplně jakoby syntetických účtů nebo do nějakých analytik, tak taky prostě zvládnete na jedné stránce A4, aspoň pro ten základní přehled. A pak to postupně můžete rozšiřovat, samozřejmě určitě segmentace, další věci, jo. Ale pojď nám tady si mi říct teda z tvýho úhlu pohledu a už teďka jdeme vysloveně z toho finančního, jo? Ano. Já určitě souhlasím s tím, co jsi řekla, že abychom nikoho neodradili, samozřejmě záleží na velikosti toho zařízení, které provozujeme. Pokud se někde bavíme o opravdu třeba těch třech apartmánech nebo tak, tak upřímně, my možná, když jsi předtím se zmiňovala o tom, že do hotelnictví vlastně vstupují entity, které primárně se v tomhle odvětví vlastně průmyslu nebo odvětví služeb takhle nepohybovaly a tím pádem samozřejmě účetní nemají zkušenosti s tím, že to účetnictví pro hotely a restaurace by mělo být nějakým způsobem specifické. Pokud máme opravdu jako malé zařízení, které prostě je opravdu ubytování ze snídaní nebo možná jenom ubytování ve snídaní pro nájem apartmánu a tak dále, dá se de facto říct, že si úplně jako vystačíme na úrovni nějaké té statutární výsledovky. Jo, že opravdu jako víme, jaké máme příjmy, máme tam tedy doufejme nějakou historii nebo aspoň nějaký předpoklad těch základních nákladů. Samozřejmě ještě určitě se potom narazíme na to, určitě musíme narazit na to, co je fixní a co je variabilní, takže samozřejmě ten rozpočet může být poměrně jednoduchý. A pokud ale zůstaneme na úrovni třeba toho statutáru pro nějaký větší provoz, tak za mě už je potom hodně obtížné zjistit, kde se prostě nějakým způsobem odchylujeme. Jo? Protože my se teda naplánujeme nějaké roční číslo, řekneme si, takovéhle budu mít výnosy, takovéhle budu mít náklady a takovýhle budu mít hospodářský výsledek. A teď najednou prostě 2 měsíce a my zjistíme, že to v nějakým směrem nesedí. A pokud to nechám prostě na té nejzákladnější úrovni, tak se mi bude z mého pohledu dost těžko zjišťovat, z jakého důvodu k tomuhle došlo. Ať to bude do plusu nebo do mínusu. Jo. Samozřejmě většinou to bývá spíš do toho mínusu. Když jsme do plusu, tak to až tak moc neřešíme, i když taky bychom měli. A tím chci říct, že samozřejmě my si pak z toho můžeme říct fajn, no, tak my máme vyšší náklady a nevydělali jsme. Jo. Ještě možná jako z toho statutu, která si řekneme, no, měli jsme vyšší náklady na služby a vyšší náklady na mzdy. A to je víceméně něco, čím asi skončíme. Protože prostě nebudeme mít nějakou aspoň základní úroveň detailu. Já teďka, když jsem nedávno něco proběhlo v televizi, teďka opakovaně, jak se říkalo, jak už jsme se vrátili na předcovidový čísla, jo a podobně. No jo, jenže ono možná z hlediska obsazenosti ano, ale to, co už se neříká, že o kolik procent vzrostly průměrné mzdy, už se neříká, o kolik vzrostly náklady na energie v tuhle tu chvíli. A jezdí jiný typ klientely, který má výrazně nižší vlastně výdaje třeba v rámci upsellu nebo prostě jako těch doprovodných jakoby služeb. To znamená, já teďka nechci tvrdit, že každý druhý tady si proběhne s igelitkou z Teska a vlastně už si potom na hotelu třeba nedá večeři a podobně. Ale ano, je to jakoby je to hodně znát na celkových tržbách. Takže i proto jsem vlastně vytvořila ten základní přehled KPIček, klíčových ukazatelů, aby se vlastně na to hoteléři mohli mrknout, protože my se často setkáváme s tím, že když už se
někde, a teď je úplně jedno, prosím vás, jaký region, jaký město, kde jsme, s kým hovoříme, tak zpravidla, ať už je to majitel, nebo je to provozovatel, nebo je to ředitel, to je jedno v tuhle tu chvíli, tak maximální, na co mi jsou schopný odpovědět, je zhruba, prosím vás, jejich průměrná roční obsazenost. Jo. Jako obsazenost je fajn, ale za mě je, jako asi, on je to velmi oblíbený ukazatel, protože je pro ty lidi jako hmatatelný. A často se nám jako stane to, že to, s čím se už většinou ten provozovatel nebo ten majitel úplně nechce chlubit, je za jakou průměrnou cenu tu obsazenost jako má. A ještě se bavíme o čistý, to znamená o čištěnou, o snídaní, DPH a poplatky, což taky málo kdo takhle sleduje. A nebo v rámci benchmarkových reportů, to, kde vlastně jakoby sledujeme se v rámci konkurence, tak se někdy lže, ať už vědomně nebo nevědomně, protože to samozřejmě číslo potom vypadá trošku jako jinak. Pak je prosím vás ale důležitý, když už takhle s tím pracujete, tak lžete prosím vás pořád stejně, ať porovnáváte hrušky s hruškama a jabka s jabkama. Ale někdy narážíme i na to, že to třeba ty lidi fakt neumí v těch hotelových systémech nastavit tak, aby se opravdu dopátrali jakoby čistý ceny. Simi, ty vypracujete na nějakým PMSku, na nějakým hotelovým systému? My jsme na opeře. Na opeře. My jsme no, na tak RSO. To je já trošku jenom jiná. teďka, když to tam zmiňovala s tou obsazeností, tak jenom taková kratička vsuvka, jo. Ty se pak zmínila i tu průměrnou cenu, určitě se potom dostaneme k refpáru, což vlastně je teda hlavně ten ukazatel, který byste měl sledovat. A nicméně na tohle já bych asi řekla jenom jedno, pokud jediná věc, kterou znáte, je vaše průměrná obsazenost, průměrnou obsazenost si do banky neodnesete. Jo, hele, tuhle takže... věc si snad ale napíšu, hele. Tohle, hele, za to moc děkuju. To je naprosto geniální věta. Takže až se mě zase na to bude někdo ptát. To jsem nikdy neslyšela, tohle, to je hezký. Já to teda většinou říkám o průměrné ceně, jo? Ale myslím si, že na tu obsazenost to samozřejmě sedí taky. Protože to je prostě statistický ukazatel, který nám o něčem vypovídá, může nám třeba poskytnout určité srovnání, ale pro to finanční vyjádření jako samotná obsazenost je mi k něčemu. Jo, já můžu mít jeden den obsazenost 100%, ale když prodám jeden pokoj za 100 euro, tak asi mi to stačit nebude. Mě tady o tom vyprávěl Pavel, zkušenost z minula s jedním vlastně majitelem, který se ho neustále ptal, pane Janský, a jakou musíme mít obsazenost, aby jsme to jako zvládali jako finančně dobře. A on říká, no ale to v té obsazenosti vůbec jako není. Jako když vám tady prodám jeden pokoj za milion, tak jste vysmátej. Jo. Jo, ale že prostě opravdu mnoho lidí to pořád jako nechápe a že vlastně ten podíl, ten poměr mezi obsazeností, která vlastně, když je příliš vysoká, zase nám zvedá variabilní náklady. Jo? A tou cenou, za kterou to prodáváme, vlastně my vlastně hledáme tu alchymii. To je vlastně, to je ten, ne yielding úplně, ale to je vlastně ta myšlenka toho revenue managementu, kde vlastně jako hledáme tu balanci mezi tím, abychom optimalizovali variabilní náklady, ideálně samozřejmě čím víc náklady dokážeme i fixní ovlivnit, tak tím líp, a maximalizovali samozřejmě ty tržby v rámci toho potenciálu toho trhu nebo toho ubytovacího zařízení. O tom to jakoby je, jo. A je to jakoby velká alchymie. Kejveš hlavou, povídej. Ano, teď se to úplně přesně řekla, ono je to velká alchymie. A to, co se zmiňovala teďka, ty už potom samozřejmě nastavit jako správný poměr toho, kdy si můžu dovolit mít vyšší obsazenost za nižší cenu, kdy radši pojedu přes nižší obsazenosti, vyšší cenou a tak dále, podle toho, jak mi ten trh dovoluje a jaká je klientela. To necháme teďka v průběhu na úrovni Ano, revenue managementu. A to máme celou třídenní mini akademii. Ano, protože bychom se teďka o tom asi mohli bavit až jako... Do aleluja. Do aleluja, přesně tak. A nicméně ty už si předtím zmínila a tady vlastně to jako částečně vidíme, by to tady ještě není zmíněné. Ty jsi zmínila, jak narostly mzdy a zmínila se, jak vlastně narostly náklady na energii. Čím se dá říct, že jsi víceméně zmínila asi nejzásadnější fixní náklady Ano. V téhle oblasti. Ano. Takže pokud bychom se měli dostat k nějaké, jako řekněme, trošku jednodušší, já si nechci říct poučce, to možná není správné slovo, ale aspoň nějakému základnímu pravidlu. Není to o tom, že se zeptáme, jakou mám mít obsazenost, abych prostě vydělával. My musíme znát ty svoje náklady. Jo? A zrovna třeba ta úroveň těch fixních nákladů, což jsou teda náklady, s kterými jako opravdu nehnu, anebo s nimi hnu jako nějakým velmi drastickým způsobem, pokud se budeme bavit třeba o těch mzdových nákladech a tak dále,
tak tohle je třeba už jenom takový základní baseline prostě nákladů, které já musím být schopná pokrýt. Jo? Protože i když prostě ta obsazenost bude, teď nebudeme mluvit, že bude nulová, doufejme, že do těch situací už se nedožijem, ale prostě ta obsazenost bude nižší, já ty energie musím zaplatit a já musím zaplatit ty lidi. Jo, takže už jenom prostě tohle, ono existuje v rámci rozpočtu třeba něco, čemu se říká bottom-up principle, jo, což vlastně znamená, že já si neřeknu, jakou bych měl mít obsazenost, ale na začátku si třeba řeknu, kouknu se z okna a řeknu, já bych chtěl vydělat milion, že? Třeba u něčeho jako menšího. Tak pak bych se ale samozřejmě měl dát prostě dohromady, ano. A náklady nám zde mě budou stát tolik, náklady na energie takové. Co tam ještě potom můžu mít za další fixní náklady, to samozřejmě většinou ty účetní budou vědět. No, z toho mi vyjde nějaké číslo, to si vymyslím si teďka z okna, základní metoda si ho dvojnásobím, řeknu si, měl bych mít takovouhle průměrnou cenu, no ale pak si k tomu ještě musím dodat to, co právě budou variabilní náklady, protože když ty pokoje prodávám, že jo, tak samozřejmě musím uklízet a mám tam prostě další náklady s tím spojené. Když tomu prodávám nějakou snídani, po případě samozřejmě mám stravovací zařízení v rámci toho, tak tam tomu taky, že jo, musím nakoupit nějaké potraviny a tak dále. A tímhle se to jako všechno skládá dohromady. Je to tak, mě tam teďka ještě běžela jedna myšlenka v tomhle ohledu. Jsem ji původně dneska nechtěla vytahovat, ale teď jsem ji trošičku nahrála na smeč. My často jednáme i samozřejmě s majiteli, kteří teprve třeba už třeba nějaký subjekty, objekty mají, jedou si vlastně na té bázi toho cashflow. Teďka se toho asi nemusí nikdo až tak extrémně bát, protože víme, že vždycky každá krize přináší ještě jako čím hlubší krize, tím rychlejší start nahoru potom. Ale co mě fascinuje, a že někteří vlastně nemají spočítanou ani základní jako rojku, jako návratnost jakoby investice. A ty si o tom teďka mluvila jako moc hezky, jo? Že samozřejmě ono totiž těch přístupů k tvorbě rozpočtu je hromada. Na to neexistuje jakoby jedna jediná jakoby metoda. Těch přístupů je hodně. Jo? Můžeme jít vlastně, když si řekneme, hele, známe, máme odhadnutý náklady, což se jako dá, nějakou tou reverzní cestou se dá dopočítat, že jo, víme, při jak velké velikosti ubytovacího zařízení, v rámci jaký třídy, v rámci jakého regionu, s jakou nabídkou služeb, kolik tam těch lidí bude muset být, v jakých směnách, bla, bla, bla. Dřív jsme dokázali dobře odhadnout i ty energie, což teďka bylo trošičku jako, to bylo teďka opravdu jako věštění z křišťálový kole, to bylo fakt jako extrém, který jsem teda v životě nezažila. Zase se nám začaly trošičku hejbat samozřejmě eurokurzy a tak dále, což jsme dřív taky nemuseli řešit, ale u těch nákladů dobře, tam je to v českých korunách, když kvotujeme. Ale takže ti třeba z toho vědy, já nevím, plácnu 12 milionů korun, že třeba víš, pod který se třeba ročně nedostaneš. A teď se musíš podívat na tu velikost toho zařízení, kde se nachází, jaký tam je potenciál, jaká tam je obvyklá průměrná obsazenost, jaká tam je obvyklá průměrná cena a tak dále. A dopočítat si to, jestli vlastně to vůbec pro mě má jako smysl. Případně jako v čem musím být tak jedinečná, abych byla o tolik lepší než všichni v tom daném regionu, aby to pro mě vůbec právě dávalo ten smysl, když mi třeba majitel řekne, hele, chci z toho ročně milion. Jo? Takže já prostě v tu chvíli budu vědět, že pokud mám všechno pokrýt, dávat stranou nějaký peníze na budoucí investice, ať už obnovovací, udržovací, bla, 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 tomu se možná dostaneme. Směješ se a kejveš hlavou, já to vidím, hnedka ti dám slovo. Tak to znamená, že já potřebuji vydělat jako minimálně 13 milionů a víc ideálně. A protože vždycky se stanou nějaký věci po cestě. A nebo se jde prostě opačnou cestou. Dneska dobře dokážu nám ve spoustě věcí třeba pomoct jakoby technologie, kde dokážeme část třeba personálu nahradit jakoby automatickým online check-inem a tak dále. Ale prostě pokud jsme pořád hotel, tak hotel je o hotelových službách, to znamená, někdo by tam fyzicky jako měl být, mě by to třeba trošku jako děsilo, když tam nepotkám živou duši. Ale takže říkám, těch přístupů je jakoby celá řada a pro mě je jako šokující zjištění, že mně to přijde nepředstavitelný třeba z pozice jako investora, že bych si takovouhle jako základní jako nějakou matematiku jako neudělala, abych jako věděla, jak rychle se dostanu z červených čísel, když to začnu provozovat, jo, a tak dále. Pro mě to je úplně jako šokující jako zjištění. Co ty, co ty,
směš. Co ty na to, hele? No, tak to je taková už jako trošku těžší otázka. Jako šokující zjištění samozřejmě, že by tam jako neexistovala, řekněme, pro větší projekt nějaká, já teď nevím, jak feasibility study, teď mi pomoc nenapadá, Jo, má to český. studie proveditelnosti, ano. Ano, děkuji, děkuji. Pro mě taky jako samozřejmě Zrovna včera jsem ji nepředstavitelné. řešila. Jo, je to nepředstavitelné, takže úplně jako moc taky jako nevím, co k tomu říct, protože samozřejmě pokud do něčeho investuju peníze, a přiznejme si, v tom hotelnictví ta návratnost je poměrně dlouhá. Ano. Tam se opravdu nebavíme jako o nějakém krátkém horizontu 2, 3, 5 let, ale bavíme se jako v čase většinou výrazně delším za současné situace, takže tam je potom samozřejmě i otázka, jako za jakým účelem do toho investuju. Může tam být třeba plán jenom jako toho, že si chci zhodnocovat tu nemovitost a vlastně ten řekněme, to, co mi plyne z toho provozování, je k tomu jenom taková nějaká příjemná odměna, když z toho něco plyne. Ale já jsem jenom ještě chtěla zmínit předtím, když jsi zmínila ty různé, proto jsem tam možná trošku mávala, ty různé přístupy k tomu rozpočtu. Jako samozřejmě to, co já jsem tady zmínila, nějaký ten bottom-up principle, to bych víceméně řekla, že je taková metoda, kterou asi použiju v momentu, když začínám, abych tak řekla, jako na zelený louce. Jo? A mám teďka nově, řekněme, třeba nějaký ty 3 apartmány a chci si prostě teda nějak spočítat, jako, co by to mohlo dělat, tak prostě musím si spočítat ty náklady. Musím vědět, jako musím stanovit aspoň minimální cenu, aby se mi ty náklady pokryly. Jo? Protože to je určitě jako první krok, prostě znát to, kdy se mi ty náklady pokryjou. A na základě Tak toho zjistit, jestli potom... to za tu cenu je vlastně reálný, Ano, a přesně nebo tak. zjistit, co teda případně musíme kvalitativně změnit, abychom to za třeba vyšší cenu dokázali prodávat. Jo. Přesně tak, ale Ale další pozor, moje... Simčo, oni to nejsou Ano. jenom jako majitelé 3 apartmánů. Jo. Tady se bavíme teďka opravdu bez legrace o zelený louce, klidně u hotelů, který mají 30, 50 i 100 pokojů. A začínají a budou teďka tvořit, teď budou na základě tady toho videa, budou tvořit svůj první rozpočet. Dobře, tam je otázka, jestli je to opravdu jako nově vzniklý zařízení, tak opravdu asi musím jako začít nějaký průzkum konkurence, samozřejmě to už jsme si řekli několikrát, do toho nebudeme zabíhat, ale musím někde začít od toho spodku a vědět prostě, kde se minimálně pokryjí ty náklady, protože samozřejmě může nastat i nějaká, doufejme, jako velmi krátká doba, ale může nastat, kdy třeba budu nucená na to jenom si pokrýt ty náklady, už třeba jenom z titulu toho cash flow, jo? Ale Tak pokud jsem... obecně víme, že ty sezóny máme v zásadě jakoby 4, ale řekněme, rozdělíme to teda jako do 3, a když to velmi zjednoduším, tak v zásadě 4 měsíce se nám daří velmi dobře. 4 měsíce jsme tak jakože rádi, jakože OK, dobrý, dobrý, jsou. A 4 měsíce jakože nic moc. Jo? To znamená, my máme v zásadě 4 až 6 měsíců na to v zásadě pokrýt náklady na celý Na rok, celý abychom byli rok. schopní fungovat. Ano. A tím se přesně dostáváme k tomu, že jedna věc je absence rozpočtu a existence rozpočtu, tak to už jsme se tady asi jasně řekli, že nám teda jako přijde nepředstavitelné, že by ten rozpočet opravdu neexistoval. Jo, takže tohle už jako asi pomineme. Je prostě dobré mít rozpočet. Ať jsme si ho sestavili někde od nuly, nebo ať třeba už máme nějakou historii, akorát jsme prostě ten rozpočet netvořili, ale máme nějakou historii toho zařízení a jsme schopni z toho vyjít. Jo, jsme schopni si říct, v minulých 3 letech prostě jsme vydělávali tolik, potom tolik, potom tolik. Vypadá to, že tam prostě je ten potenciál růstu, tak si řeknu na příští rok víceméně si ten rozpočet stanovím jako procentuálně na těch číslech, který už znám a vím, kde to jak roste. O kolik Já třeba s... zvedáš, když jsme vlastně v té rostoucí fázi, protože ekonomika je cyklická, to víme, akorát, že ty cykly teďka byly jakoby umělé, narušený, ale standardně v našem biznisu to bývá tak, že máme 3-4 roky rostoucí, potom je mírný pokles a jedeme znova a znova. To znamená, jaký, máš ty tam nějaký jako pro sebe třeba nepsaný pravidlo, že když se plán splnil, tak příští rok přihodíme 3 až 5%, když se plán nesplnil, jo, něco? Jakože, víš co, jsou lidi, kteří fakt jako hledají instantní řešení a divila by si se v čem vše možná. Jo. Věř tomu, že i v No. cenotvorbě se to někdy občas mě takhle někdo zeptá, ale vím, že to je možná jako trošku úsměvný, ale podle čeho třeba, nebo je to tak, že prostě, dobře, ty to třeba můžeš mít tak, že ti vedení řekne, hele, vzrostlo nám náklady o tolik, bude se muset investovat tohle, to znamená, musíme vydělat třeba o 8, o 12% prostě víc, jo, a potom sales, marketing a revenue, zblázněte se a udělejte to a naplňte to.
A nebo jak ty vlastně k tomu jakoby přistupuješ v okamžiku, kdy se teda naprognozoval nějaký plán, ten se splnil, jsme v rostoucí křivce zrovna, to znamená, podle čeho ty tam potom jakoby jdeš alchymisticky s navýšením vlastně těch tržeb nebo toho plánu vlastně na ten příští rok. Protože i když jako rostou tržby, ty náklady vlastně rostou neustále, že jo? No, to je taková zákeřná Triky, otázka trošku, triky nebo ne otázky. zákeřná, to jsem řekla špatně, ale není na to jednoduchá odpověď, jo? Já bych nerada použila hezkou fráze, záleží to na kontextu, ale ono to tak víceméně je. Jako upřímně řečeno, pokud se týká mě, já to vidím trochu jinak, jo? Já si počkám, co mi dá revenue. Já si počkám, co mi dá revenue a Děkuju. pak se to, protože samozřejmě to si pak můžeme v rychlosti ukázat, ale protože mám nastavený nějaký úplně základní nástroj pro plánování, mám nastavený přes určité koeficienty, které mi určují variabilní náklady, takže Ano. víceméně se dá říct, že já když dostanu, protože jsem teda ve větším baráku a samozřejmě je tam tým, který se na tvorbě rozpočtu podílí, a Dobře, že kdo všechno se na tvorbu rozpočtu podílí? no, na tvorbě rozpočtu by se samozřejmě měly podílet všechna oddělení, to si přiznáme, nicméně v této fázi, o které se teďka bavíme, tak se mi jedná teda de facto hlavně o teď otázka, jestli říct, je to vstup nebo výstup, a prostě nějaký plán tržeb, a to by teda měla být spolupráce obchodního oddělení, revenue managementu, po případě rezervačního oddělení, pokud přímo nemáme revenue manažera. Jo, takže jenom tím jsem chtěla říct, tak když už jde na to, jako jak postupuju já, tak já postupuji tím, že od nich dostanu nějaké číslo a ty se hezky dosadím do svého chytrého Excelu a projedeme je prostě dolů, jaký k tomu budu mít variabilní náklady a tak dále a vyjedeme nějaký úplně takový základní hospodářský výsledek. No a už jenom v momentu, kdy vidím, že nedej bože je červený, tak se bohužel musím řešit, kde jsme Takže než schopni přidat. obchoďákům, přitlačte. No, Musíte vydělat víc, nebo to nezvládneme. řeknu, podívejte se na to, jo, jestli tam prostě máme nějaký prostor, ať jestli máme prostor v obsazenosti, jestli máme prostor v průměrné ceně, třeba v určitém segmentu, to už jsme všechno nakousli, a kdyby jsme tady měli jít do detailu, tak jsme tady asi ještě zítra. Jo. Ale Pokud ne, ty to jsi jako velmi dobře zmínila i ten segment, protože my víme, že samozřejmě každý segment sebou nese jinou průměrnou cenu. A nese sebou i vlastně rozdíl v tom, jestli nám nakrmí takzvaně jenom tržby z ubytování, anebo nám vlastně podporuje ty celkový tržby. Jo? To znamená, to si naopak řekla velmi dobře, protože třeba když takováhle situace nastane a budeme třeba konferenční hotel, tak já budu určitě tlačit na to, aby bylo víc akcí, aby bylo víc eventů, protože vím, že mi ty lidi jak odubytuje, tak odstravuje a ještě zaplatí pronájem sálu a případně techniky. Jo? Takže a nebo naopak budu říkat, prosím vás, utlumte třeba leisure groups, jo, cestovkový třeba skupiny, protože u nás třeba jenom přespí, nemají u nás ani večeře nic a nemá to pro nás jakoby takovej dopad, takový benefit do celkových tržeb jako jiný segmenty, jo. Takže pracovat se, a to je ta alchymie zase, jo, jak se s tím dá jakoby dělat dál, no. určitě, jako o čem jsme se bavili, ono je to strašně komplexní, takže mě už začíná teďka trošku frustrovat to, že my se asi jako úplně nedostaneme do těch detailů, které bychom chtěli sdělit, protože to prostě asi úplně není v našich silách. Ale jenom když se teda na to ptala, na tu určitou metodu, tak já jako vzhledem k tomu, protože už mám nějakou historii, a mám nějakou historii, mám zmapované ty náklady, mám zmapované nějaké ukazatele, které mi právě stanovují ty variabilní náklady, abych to samozřejmě vysvětlila, nezněla tak jako jenom nějak nadneseně, tak základní třeba ukazatel, nebo ne ukazatel, nebo ano, ukazatel, přes který si můžu pomoct při rozpočtování, když třeba znám, jakou dobu průměrně trvá úklid pokoje a kolik za ten úklid pokoje platím. Jo? Takže pak samozřejmě jeden z poměrně jako významných nákladů, samozřejmě náklady na úklid, teda pokojů, nebo třeba i konferenčních sálů a tak dále, si jsem schopná spočítat podle toho, kolik prostě budu mít odbydlených nocí a známe tam jako nějaký průměr a těch výjimek tam zase jakoby nebývá tolik. A ještě Pokud ve vztahu k tomu, jestli máte vlastní prádlo nebo pronajatý prádlo, jestli si perete sami, nebo jestli si něco perete sami a něco posíláte do prádelny. takhle. Jedna věc je jenom ten úklid. Jo? Teď se bavíme jako o úklidu, jako prostě o jedné, řekněme, položce, úklid pokojů. Jasně, ale chápu, že management prádla je úplně ještě další prostě Přesně XY tak. položek, ano.
To, co se vlastně zmínila teďka ty, že nám do toho vstupuješ, nemám vlastní prádlo, nemám vlastní prádlo, nechávám si prát, dávám na pokoj šampon, nedávám na pokoj šampon, dávám na pokoj, nevím, k dispozici třeba vodu při příjezdu nebo něco. To se ještě dostáváme do další oblasti, která s tím ale samozřejmě souvisí. A tohle jsou třeba věci, které opravdu bychom si měli spočítat v momentě, kdy se vůbec rozhodujeme o tom, jestli ten pokoj prodáme. Jo? Děkuju, že to zmiňuješ, protože já jsem alergická na větu, že nejdražší pokoj je neprodaný pokoj. Protože jsou přesně momenty, kdy to vlastně je naopak lepší fakt neobsadit. Ano, ano. A s tímhle já souhlasím, protože jako samozřejmě nemůžu se pak rozhodnout, že ty pokoje nebudu radši obsazovat půl roku, že jo? Protože to zase no tak. Zlepka, To už je potom error někde jinde. Ano, z hlediska té sezónnosti, kterou jsi zmiňovala, a prostě i z hlediska cashflow samozřejmě reálné není. Ale v určitý moment to k tomu může dojít, protože pokud si právě spočítám všechny tyhle věci, které ty jsi zmiňovala, jo, že si vemu nejen ten běžný úklid, což je prostě taková ta vysoká variabilní položka, ale připočtu si k tomu, co teda dávám k dispozici na ten pokoj, řekněme třeba nějakou tu kosmetiku, jestli teda přidám si k tomu náklady třeba na to vyprání prádla, teďka bez ohledu na to, jestli je moje nebo jestli si ho pronajímám, když tam prostě dávám dvě vosušky, čtyři ručníky a někdy se to si samozřejmě je to nějaký další náklad. Jo, přičtu si prostě k tomu ideálně i teda nějakou část energie, ono jako stanovit tu energii na pokoj je poměrně těžký, protože nemáme jako ty měřiče na pokojích, ale ono i u těch, tyhle... ono u těch třeba zrovna ty apartmánové způsoby, Ano, tam to je ty jiný. měřáky samozřejmě Ty mají jakoby zase vlastní jsou, měřáky. jo, tam jdeme jako do větších detailů u těch jednotek, jo, ale samozřejmě za celý hotel se to takhle většinou obvykle až jako přesně, to potom použiješ nějaký koeficient, třeba podle metrů krychlových, nebo metrů čtverečních, nebo podle počtu osob a tak dále. Těch metod je jako poměrně hodně. Ale jenom tím chci říct, že opravdu to je trošičku jiná ta věc, než já jsem jako vysvětlovala tím, že jsem si schopná stanovit, kolik mě to prostě bude stát, co musím zaplatit za pokojské. Nebo teda samozřejmě v případě, že mám vlastní personál, tak se bavím o fixních nákladech. Jo, já se teď bavím o té variabilní složce. Ale jako znát ten náklad na pokoj je taky jedna jako alfa omega. Protože Já ale pokud... děkuju, že tohle to říkáš, protože my se to tady dneska nemáme, ale obrovské množství hotelierů, teda dobře, já budu říkat hotelierů, jo, nezná náklad na pokoj a den. A dívají se na mě, jakože odkud jsem spadla, co to po nich jako chci vědět. Ale jednak jsme schopní, prosím tě, nějakým způsobem posluchačům teda aspoň říct, jakým způsobem se pro Boha dopracují informace o tom, jak zjistí náklad na pokoj a den. Protože vážení, tohle to je právě ten stát, bez kterého my nemůžeme vůbec začít pracovat s cenovou politikou. To znamená, tady jako tohle to je zase ten náš předpoklad, od kterého nám startuje revenue management v rámci cenotvorby. No. Jedna z položek, jedna z informací, ale zásadních. No, jak stanovit? Asi si musím spočítat, co všechno na tom pokoji poskytuju, že jo, a co stojí jeho úklid. Ona samozřejmě ještě je jiná cena za prodaný pokoj na den a za neprodaný pokoj na den. A na to bych ještě jako ráda zmínila, že samozřejmě my si řekneme, že ten pokoj neprodáme, tak ano, tak nikdo nám tam nespotřebuje ten šampon, že jo. A nemusím převlíct tu postel a nemusím vyměnit ty ručníky. Ale furt prostě musím počítat s tím, že já ten pokoj jako neumím úplně zaizolovat. Jo, i v případě, že někde třeba dojde k tomu, že opravdu stlumím nějakou energii, pokud mám tu možnost, že jsem schopen odstavit třeba, já nevím, jedno křídlo stoupaček a opravdu vím, že 2 měsíce ta obsazenost bude nižší a nějakým tím způsobem ty pokoje zakonzervovat. I tohle je někde nutné udělat, ale neznamená to, že mi to jede beznákladově. Jo, protože stále se to prostě musí temperovat, ten pokoj se musí nějakým způsobem... Jedou fixní Ano, náklady. jedou fixy. Musí se aspoň základně udržovat, jo, protože nemůžu ho nechat jako 4 týdny zavřený za zamčenýma dveřma a pak si myslet, že ho za hodinu uklidím tak, že prostě tam budu schopen někoho nastěhovat. Ale když se teda vrátím k tomu, že se budeme bavit tomu, kolik mě stojí pokoj, když ho chci prodat. Jo, takže má teda nějaké to víceméně plné vybavení, tak už je to víceméně to, co jsem zmiňovala. Já bych do téhle kalkulace, někdy se to dostává až tak daleko, že se tam různě přepočítává, ještě nevím, mzdy recepce a podobně. Asi bych nešla jako takhle daleko touhle cestou, byť samozřejmě jako v tom celkovém pohledu na ten provoz, teď mi vypadlo slovo, s tímhle počítat musím. Ale rozhodně bych přesně počítala s tím, co jsme zmínili. Kolik mě stojí teda denní úklid, kolik mě stojí vyprání prádla, pokud ho prostě denně měním, nebo jestli mám nějaký green program, to je zase něco dalšího, můžu si tam samozřejmě na základě historie vysledovat, že třeba to prádlo točím
průměru 1,5x, nikoli 1x a tak dále. To už samozřejmě zase záleží na tom, jaké informace o tom provozu mám. No a potom, co nějaký poměr energií, určitě je dobrý, protože to není rozhodně nezanedbatelná položka. A potom teda případně se na tom pokoji něco dalšího poskytuju. Jo, a samozřejmě pokud se tady dostanu, a ona to opravdu jako nebude malá částka, my se tady většinou nebavíme o 150 korunách, my se bavíme o částce, která je jakoby výrazně vyšší. A potom samozřejmě v tom momentu, pokud se rozhoduju, jestli z nějakého důvodu ta situace je nepříznivá a vemu prostě něco za levnější cenu, slevím z ceny, kterou jsem si původně stanovila a tak dále, myslím, že rozhodně bychom neměli tak, aby nám to po odečtení daně, městských poplatků a tak dále vyšlo na méně, než kolik je ten náklad na pokoj. Samozřejmě se k tomu kroku někde můžu uchýlit na krátkou dobu v nějaké velmi jako mimořádné situaci, ale obecně za to bych to určitě nedoporučovala. Já jsem ráda, že se tady to zmínila, protože pravdou je, že občas se k tomu opravdu jakoby k tomu kroku je potřeba šáhnout, ale co je k tomu důležitý dodat to B, že to je omezeně a krátkodobě. Jo, že to mají být jakoby, opravdu jednotlivý záležitosti v nějakým úplně jako super low season jakoby situaci, kde jedeme, jak se říká, čistě na to cash flow, aby jako něco jako se točilo. Ale rozhodně to není něco, co bychom jako byli schopni jako dlouhodobě v rámci nějaké udržitelnosti. To absolutně nedává samozřejmě jako smysl. Jo. A pokud my právě neznáme aspoň ten náklad na pokoj a den, nejsme schopní ani vůbec, neznáme třeba ani, jaký máme poměr mezi fixem a variáblem. Jo. Obecně se uvádí, že je 80-20, že jo, ale reálně to bývá 90% fix, 10% variábl. Jo. A na tohle to vlastně my musíme vydělat, jak jsme říkali, 4 měsíce jsou pecka, 4 měsíce jsou tak jako, že dobrý, jde to, 4 měsíce žádná hitparáda a my těch 90% prostě musíme jako pokryt. Jo, samozřejmě musím pokryt celých těch 100%, ale aby dělat něco navíc. Dobře, pojďme se podívat tady na další slide. Nebo ještě jsi tady k tomu něco chtěla? Já jsem tady ještě jenom víceméně chtěla říct, že jak tady máme to zmíněné, to plánování a tak dále. My se kolem toho pořád jako točíme, jo. Ano. Ale už jsme si prostě řekli, že teda my považujeme za nezbytnost nějaký ten plán mít. A, takže to je jedna věc a pořád se tak trošku dotýkáme toho, jakým způsobem ho můžeme postavit, byť samozřejmě jako kuchařku od A až do Z rozhodně jako v rámci toho dnešního podcastu nedáme. Tak to za hodinu. Ale my už předka zmiňujeme vlastně i další krok té důležitosti, proč ten plán mít a my jsme to tam měli i předtím zmiňované. My s ním prostě musíme pracovat. Jo? Protože a já jsem teda teďka se tady taky trošku naběhla sama sobě, protože ještě jsem teda chtěla říct, že rozlišujeme plán a rozpočet. Dobře, děkuju, ano. Plán by víceméně měl být někde na úrovni strategické, že prostě plánujeme, že budeme mít nějakou obsazenost, budeme mít nějakou průměrnou cenu a tak dále, ale rozpočet už jsou ty pevné čísla, které prostě na to daný období, třeba ten většinou kalendářní nebo popřípadě fiskální rok, pokud bychom měli, tak máme daný. Ale my s ním musíme pracovat. Takže pokud jsme teďka řekli, že je důležité mít plán, tak to samozřejmě neznamená, že je důležité mít plán, který jsem si někde před půl rokem stanovila, pak jsem si ho založila do šuplíku a budu prostě čekat, jakože ke konci roku se mi tam narodí to číslo, který jsme si tam většinou vysnili teda, jo, řekněme, to na rovinu. Takže ještě ale jako narodí se, počkám si, až se mi narodí to číslo, to je dobrý, to se teda. No ale přiznejme se to, že jo, pokud prostě s tím plánem nepracuju a pravidelně ho opravdu nesrovnávám s tou skutečností, tak vlastně všechny tyhle kroky, o kterých jsme se teďka bavili, tak ani nemám indikaci, že bych to měl dělat. Jo, pokud jsme tady teďka narazili na to, že se někdy musíme třeba krátkodobě rozhodnout, že něco prodáme pod cenou, nebo naopak si řekneme ne, my to opravdu jako za tuhle cenu neprodáme, tak právě to rozhodnutí by mělo i vycházet z toho, že se srovnávám tu aktuální situaci s tím plánem. Jo, a když prostě vidím, že opravdu se od toho plánu jako odchyluju ve velkých odchylkách, že to opravdu není v řádu procent, ale třeba 10%, což se samozřejmě jako může snadno stát. Jako jsme ve světě, který se pohybuje, věci se dějou. Přesně já už jsem
skoro zapomněla na situaci, kdy na Islandu bouchla sopka, jejíž jméno nikdo neuměl vyslovit a Ano, a 3 měsíce se nelítalo. 3 měsíce se nelítalo a lidi se horko těžko dostávali jako vůbec zpátky, že z destinací, do kterých odletěli a tak dále. Bylo 2-6 někdy, nebo 2-5, nebo tak nějak. No. Ano, jsou věci, které neovlivníme, ale my s tím plánem musíme pracovat. A pak bychom se vlastně dostali ještě k tomu, že máme plán a rozpočet, zase jsem se znovu naběhla, pardon, rozpočet, máme rozpočet, ale potom z něj ještě děláme nějakou prognózu. Protože zase jsme tam potřebujeme dostat do toho dlouhodobějšího výhledu. Protože zase nikdo neříká, že když budu mít špatný 1 měsíc, takže samozřejmě pokud už vidím, že se mi tam rýsuje, že další měsíc zase bude extrémně lepší, než co jsem počítala, tak ale aspoň potřebuji vědět, že v rámci toho daného období to má šance na to, že se to vyrovná. To znamená, panikaříš až v rámci třeba nesplněného kvartálu, nebo vlastně nepanikaříš, protože, nebo panikaříš až podle toho, jak vlastně vypadá ten forecast, ta prognóza. Já teda panikařím dřív, protože já vždycky tvrdím, že víš co, na té straně revenue managementu, tam prostě máme nějakou strategii a všechno a revenue management je takový optimističtější. Já vždycky tvrdím, že já mám v popisu práce být pesimista. Jo? Takže já už radši jako, byť teda životně určitě nejsem, to už se jako trošku známe, ale já jako radši panikařím jako trošku dřív. Jo? Ale to ne, já to mám jako stejně jako ty. Jo, takže já radši jako panikařím klidně třeba i v první dekádě měsíce. Ne, to je v pořádku. Protože samozřejmě, pokud to vypadá, že tam máme nějaký předpoklad a další, a to jsme zase v rezervacích revenue managementu a nějakým způsobem se sledujeme, že jo, co jsme prostě nabukovali. Sledujeme pick-upy, že jo, sledujeme tempo těch pick-upů, jestli to tempo je pomalejší, rychlejší. Přesně mě tak, jako to baví, když se někdo myslí, jak je skvělý, když by mi prostě jakoby v srpnu řekli, že mají vyprodaný Silvestr. Já řeknu, a pro boha proč? To znamená, jestli se prodali příliš rychle a příliš levně. Příliš levně, ano. Takže jak říkám, no, já když tam jako začnu panikařit samozřejmě dřív, když ten měsíc nevypadá dobře, protože ono na druhou stranu, víš co, když začnu panikařit na konci kvartálu, tak už jako s tím až tak moc neudělám, jo. A pokud jako ještě třeba 10. řeknu, helejte, úplně to jako nevypadá a tak dále. A teď se bavíme o tom, že na plánu by se měli podílet všichni a samozřejmě i na té práci s rozpočtem by se měli podílet všichni, tak řeknu, zkuste jako trošičku se zamyslet, jo. Opravdu je teďka nezbytně nutný, aby jsme umyli okna, když ještě nepřestalo pršet. Jo, protože prostě nebudeme tam asi mít ten výsledek, který jsme si představovali na straně tržeb, tak musíme někde trošičku zkusit ubrat v těch nákladech, jo. Ale zase na druhou stranu, když mi osvícený revenue manager řekne, hele, ale podívej se na ten květen a ten teda jako vypadá, že opravdu doženeme bude to, velmi, velmi pokryjeme to. Dobrý, tak možná pak chvíli panikařit přestanu. Mě to teďka zase navádí k tomu, já jsem v Rakousku, tam je vlastně jakoby standardem, neříkám teda u těch městských hotelů, jo, ale téměř vlastně u všech regionálních hotelů je naprosto standardem, že se ten hotel prostě normálně natvrdo zavírá v průměru 2 až 3 týdny na jaře, 2 až 3 týdny na podzim, kde se udělají všechny takové ty udržovačky, prostě deep cleaning a tak dále. Lidi si povinně prostě vyberou části svých dovolených. Jasně, že jim nemůžeš jako zakázat, aby že nemůžou nikam odletět jako v létě nebo si v zimě nezaližovat, ale v zásadě se udělá takový ten hard close, kde prostě přesně se všude stáhne, temperuje se, že se šetří jakoby i ten fix, jo, v tu chvíli. Za mě to dává jakoby ohromný smysl, protože za mě třeba je naprosto šílený, což samozřejmě v pražských hotelích není nic neobvyklého. A dneska tady fakt nechci vystupovat jako pragocentrik, jo, a protože naopak pražský hotely ve spoustě příkladech nejsou dobrým příkladem ve spoustě věcech, tak jako mít průměrnou roční obsazenost standardně přes 90% je strašně vyčerpávající i pro ten personál. Samozřejmě rychleji se všechno vybydluje, to znamená, ten pokoj se musí kompletně třeba předělat ne po 8-9 letech, ale musí se do toho zasáhnout třeba dřív. Jo, koupelny se taky třeba musí udělat dřív a tak dále. A my si na to musíme jako taky stihnout vydělat. Jo. To znamená, ono je sice jako hrozně hezký někde z toho třeba na 2, na 3 roky jako vymačkat to maximum, ale přesně, a to jsou ty plány, jak ty krásně zmiňuješ rozdíl mezi tím plánem a tím rozpočtem, kde já vlastně v rámci toho dlouhodobého plánu potřebuju jakoby počítat i s tímhletím a rozpočítat to do těch jednotek těch let, přemýšlet o tom dopředu a nebýt prostě jako překvapená jak z jara, že prostě musíme třeba vyměnit kompletně matrace nebo musíme kompletně vyměnit třeba nábytek. Jo.
Jo, to, že se mění koberce a že se prostě mění, nebo že se pravidelně každý rok jednou, dvakrát maluje, to je jasný, ale myslím takový ten větší zásah, jo. To jsi taky zmínila určitě velmi dobře, je to součást toho plánování. O čem jsme se bavili víceméně do teďka, dá se říct, my jako brouzdáme v těch vodách tady, ale bavili jsme se prostě o takovémto běžném jako provozním plánu a bavili jsme se vlastně o běžných provozních nákladech. To znamená opravdu i z hlediska pohledu té účetní, jako fakt se bavíme o pětkách, jo? Nebavíme se o investicích. Takže samozřejmě v rámci toho běžného plánu, přesně jak jsi zmínila, musí být naplánované nějaké drobné opravy prostě toho běžného druhu, od malování pokojů přes hloubkový čištění koberců, přes třeba to mytí oken, které jsem teďka tady zmínila jako příklad, co se dá v nejhorším škrtnout a podobně. Ale potom samozřejmě my musíme tam mít i nějaký teda investiční plán, což je úplně zase separátní část plánování. A ano, tam bychom měli prostě zohledňovat, po jaké době je potřeba to dané ubytovací zařízení nějakým způsobem obnovit. A přesně to, co jsi zmiňovala, já také nejsem úplně zastánce toho, aby se 3 roky po sobě jela 90% obsazenost, byť to samozřejmě vychází krásně, ale pokud je to na úkor toho, že opravdu ta průměrná cena v určitých měsících, v určitých dnech, týdne třeba, není jako dostačující, tak se opravdu jako tam ten balanc asi není správný a tu nemovitost si prostě vybydluju. Jo, a jestliže standardně měním ty koberce, nevím, třeba po 5 letech, tak se můžu dostat do toho, že budu potřebovat ty koberce vyměnit po 2 letech, že ten pokoj nebudu malovat jednou ročně, ale budu ho muset vymalovat 3krát ročně, protože prostě je jako velmi vytěžovaný. frekventovaně využívám vlastně takhle, abych to řekla. Ale nicméně ten investiční plán je zase ještě další separátní oblast, kde opravdu musím, a ten už by se měl teda pokrývat dobu. Zatím jsme se bavili víceméně o ročním plánu, byť samozřejmě ty výhledy a plánování můžou být různé, máme střednědobý jako plán. Něčím musíme začít, že jo, aspoň Přesně třeba tak, tím a my ročním. začínáme od toho roku. Ale nicméně určitě by třeba ten investiční už by teda opravdu měl být tak zhruba 5letý a tam opravdu si uvědomit, co prostě pro to dané ubytovací zařízení budu potřebovat. Jo, jestli budu potřeba do, nevím, 3 let vyměnit televize, jestli budu potřebovat vyměnit matrace, jestli budu opravdu muset udělat nějakou větší rekonstrukci ve stylu, že třeba budu měnit osvětlení, že vyměním všechno za ledky nebo za úspornější osvětlení a tak dále. A tohle je samozřejmě separátní část plánování. A nebo třeba se rozhodnu, že mi permanentně chodí poptávky na větší typ eventů a budu mít třeba prostor, protože na to budu mít pozemek, rozšířit třeba konferenční sál, budu ho muset přistavět, ale zase k tomu logicky potom potřebuju nějakou dobu sbírat ty data, kde vlastně sledujeme nepotvrzené poptávky z důvodu nedostatečné vlastně velikosti, ale s tím, že víme, že ten potenciál tam proto jakoby je a že ta investice se nám tím pádem vyplatí. Jo. On to zase totiž bohužel ne každý PMSku jakoby umožňuje ty denials a regrets, nebo to mluvíme vlastně na kurzech, jakoby sledovat. Vím, že Opera to umí, stejně tak jako Fidelio, ale takže ono to má samozřejmě mnohem komplexnější jakoby dopady. To, co bych jako ráda s čím, aby opravdu posluchači jako začali, pokud to tak ještě nemají, aby se pokusili dát dohromady alespoň začít právě tím ročním rozpočtem, dát dohromady nějaký odhad, kvalifikovaný odhad, tomu říkám, těch nákladů, obzvlášť pokud máte z loňských let, jste schopný to nazbírat, nějakou prognózu vývoje tržeb, zjistíte, jestli tam na konce vpravo dole prostě máte to číslo červený nebo černý a případně, co je potřeba pro to možný udělat. Jsi mi chtěla by si ještě něco říct tady k tomu slajdu, nebo přejdeme na ten Excel? Já myslím, že asi se můžeme zkusit podívat. Že už můžeme na ten Excel. A takže si klidně prosím přehoď na sdílet obrazovku. A já když tak můžu ukončit sdílení, nebo si to rovnou převezmi, jestli tě to nechá. Yes. Tak já teď doufám, že jsem na správném. New share si tam dáš asi. Ano. Vorně. Tak ano, už vidíme Excel, perfektní. Ano, já jsem taky zvyklá, že mám všechno v angličtině, ale nejsou to zas jako složitý výrazy, aby se z toho nedalo pochopit, o co jde. Takže já tě nechám, jestli nám v krátkosti tady vysvětlíš,
Já myslím, že možná někoho z diváků může jako vyděsit. Prosím vás, jestli jste na podcastu, tak teď se dívejte. Teď je potřeba se podívat opravdu na obrazovku, protože tady sdílíme už čísla přímo v Excelu. A nelekejte se, Simča, tady, když se podíváte dole v té záložce, v té liště, má hromadu záložek, jo, to je normální. A my milujeme kontingenční tabulky, že? A tohle není A kontingenční tabulka. koeficienty, ano. Ale pojď nám, prosím tě, říct, tady vidím, že máš souhrn provozní, takže jestli nám k tomu něco, prosím, řekneš. Ano, já se teda pokusím to nějak zestručnit, protože teď jsem se trošku i podívala na hodinky a trošku jsem Ale se úplně v klidu, hele. vyděsila, kolik Když jsme asi jako... nás lidi poslouchají hlavně z podcastu, tak oni si to poslouchají klidně na třikrát, to vůbec Jasně. neřeš, I jo. tím, ale že jsme prostě... Ono to téma je opravdu jako velmi komplexní a Je, když jsme si řekli, že rozhodně. se budeme držet nějaké osnovy, tak se nám to asi úplně nepodařilo, ale to je prostě to, o čem ten Já podcast myslím, že je. úplně perfektně. Takže já bych jenom teda úplně v krátkosti se tady pokusila v rychlosti ukázat takovou hlavní jako hotelovou výsledovku souhrnou, která teda sleduje principy Uniform Systems of Accounts, což myslím, že jsme i někde na začátku měli v těch slajdech zmíněné, což je teda taková Bible hotelových účetních. Tuhle Bibli většinou znají teda zejména účetní v těch nadnárodních řetězcích. Je to dokument, který je poměrně komplexní a určitě není nutné jako z něho znát každou stránku, on má těch stránek asi 480. A nicméně je to docela jako zajímavá publikace, která vám dává základní strukturu určitého pohledu na to dané zařízení. A jenom teda dej se podíváme, já se taky omlouvám za angličtinu, ale ono, já se přiznám, že po těch letech v některých oblastech já nechci, aby to znělo nějak špatně, ale já prostě některé ty české termíny už ani jako neznám, protože je nepoužívám. No, oni Takže hlavně často ani nejdou nějak inteligentně položit. říct jako jedním slovem, jo, takže, ale možná, kdo ještě nezná, jakoby USALI standardy, aby věděli, k čemu si to má jakoby připodobnit v rámci jako našeho klasického účetnictví, tak je to klasický jako střediskový rozpočtování, když bych to Ano. jako zjednodušila, jo. Ano, Už každá je to účetní ví. střediskové rozpočtování a de facto se potom, jako ten, pokud se ten nástroj využije jako správně, tak se vlastně dostáváme i k úrovni, kterou můžeme nazvat jako manažerský reporty. Ano. Jo, protože samozřejmě principiálně, pokud si teďka teda vezmeme, že omlouvám se zase majitelům menších provozů, ale pokud si vezmeme, že máme teda nějaké středně velké ubytovací zařízení, které má, řekněme, třeba aspoň nevím, kolem stovky pokojů, má teda restauraci, které má snídaně, kde prostě poskytuje i teda nějaký další jako stravovací zázemí, to znamená, hosté se tam můžou naobědvat, navečeřet a případně k tomu je třeba ještě nějaký malý konferenční prostor, taková značka ideál, tak pak už asi jako tohleto členění by bylo na místě. Takže když se na tu souhrnnou výsledovku podíváme, tak nahoře máme určité statistické ukazatele, máme tam nějaký počet dní v roce, kdy provozujeme. Tady třeba zrovna vidím, že to bylo 245, takže to asi bylo dělané jenom na nějakou část roku. Myslím, že jsem to kdysi používala pro nějaký pre-opening. Máme tam, kolik teda budeme mít vlastně k dispozici pokojů za prodej, kolik předpokládáme, že pokojů prodáme, tady 8 tisíc, budeme mít obsazeno 46%, to není žádná velká sláva. Vidíme tady i teda, za jakou prodáváme průměrnou cenu a to, o čem jsme se předtím zmiňovali, za jaký prodáváme RevPAR. Simonko, Což... prosím tě, regiony mají standardně průměrnou roční okolo 45%, jo? Takže jsi To je dobře. pravda vlastně. A my jsme se tady celou dobu bavili jako o Já 70% vím, a protože o takhle to má prostě 90% a tak Praha a dále. některý, jakoby, některý jako z jiných jako městských nebo lázeňských Jasně. hotelů, ale běžný region to takhle nemá. No. Když se Zase. dostanu na 65, tak je to na bouchnutí šampusu. Každopádně je to opravdu jenom jako ilustrativní Jasně, záležitost. ano. Další, co jsme třeba jako nezmiňovali, já už zase brousíme trošku jako do revenue managementu, ale ono je to důležité i pro rozpočet, je vlastně, jaký máme poměr ubytovaných hostů versus prodej, versus počet prodaných pokojů. Jo, protože samozřejmě vzhledem k tomu, že se určitě snažím prodat i tu snídani, tak je pro mě důležité, kolik na těch snídaních utržím. Pro poměrně hodně ubytovacích zařízení může být ty tržby za ty snídaně jako významná položka v těch tržbách za stravovací úsek. Takže samozřejmě je pro mě důležitý, jestli ubytovávám opravdu jen jednoho hosta na pokoji, nebo jestli mám třeba ten poměr větší. A tím pádem samozřejmě mám šanci prodat více těch snídaní a i potažmo prostě nějakých případně dalších
třeba víc lidí bude mít chuť dát si pivo na baru. Takže aby posluchač pochopil, je to v zásadě zjištění v průměru, kolik osob pobývá na pokoji a to znamená, jaký máme podíl mezi takzvaně solo use a double use. A v zásadě všechno, co vlastně je pod 1,5, tak hodně ukazuje i na to, že jsme víc jako korporátně zaměřený hotel, biznisově. Všechno, co vlastně překročuje 1,5, případně okolo 2 a více, tak jsme víc jako leisure. Jo? To znamená víc jako turisticky zaměřený hotel. Což je ještě jako další ukazatel, který z toho zase sledujeme z pohledu i revenue managementu. Plus díky tomu vlastně nám vzniká koeficient, který právě používáme, to, o čem říká Simča, když třeba kalkulujeme potom i náklady třeba na úklidy, na snídaně a tak dále, jo? Tak s tím vlastně potom kalkulujeme dál. Ano, tak tím jsme vlastně se jako dostali k některým těm klíčovým ukazatelům, jo, které jsme chtěli zmiňovat. Tohle jsou spíš takové statistické, ale určitě jsou pro to ubytovací zařízení důležité. Potom, abych se teda dostala jenom úplně k tomu základnímu rozdělení, tak tenhle ten typ souhrnné výsledovky vlastně zhromažďuje veškeré tržby a potom zhromažďuje veškeré náklady. Jo, co jsou prosím samozřejmě. tě ty number of covers, co si Jo, pod a tím to mám jsem, já jsem představit? do toho teďka úplně nechtěla zabíhat. Ale je to vlastně počet, jak bych to řekla, prodaných jídel, by se dalo říct. Jo? Cover se používá vlastně pro jako zabukovaný stůl v restauraci, ale většinou se, nebo ve stravovacím zařízení, ale většinou se používá pouze pro prodej, ke kterému došli k prodeji jídla. Jo? A proč to tady máme, já pak můžu v rychlosti ukázat, třeba když chceme narozpočtovat. Ono totiž je jako relativně, když jsme se o tom předtím zmiňovali, relativně jednoduchý získat nějaký to předpokládaný číslo na to ubytování. Ale potom samozřejmě stanovit si, jak by to číslo mělo vypadat pro ten stravovací úsek, tam už je poměrně hodně neznámých. Tam je relativně nejsnazší to, co jsem zmiňovala, ty snídaně, protože pokud zhruba vím, v jakém procentě prodávám ze snídaní, samozřejmě můžou být i některé ceny bez snídaně, kolik zhruba mi najede hostů, tak už z toho mám nějaký poměr. Vím, že třeba 80% hostů se mi odstravuje ve smyslu dá si snídani. A tu snídaně prodávám za nějakou cenu. Takže tam si to číslo jako stanovím jako relativně snadno. Ale pokud se potom potřebuju dopočítat aspoň nějakého předpokladu, jak mi pojede třeba ta restaurace, tak už třeba v rámci té obsazenosti už se tam tak jako musím zkusit říct, ano, tak já nevím, tak mám obsazenost. Tady jste měla třeba 47%, takže budu mít na baráku, nevím, 200 hostů, tak kdybych prodala třeba 15 obědů za tolik 15%, a za tolik. Aby šlo do. No a teďka tady zase samozřejmě bude hrát roli to, jaká národnost nám jede, jaký segment nám jede, protože tam ty poměry se samozřejmě jakoby mění. To znamená, ty tady potom pracuješ třeba s koeficientem 15% a najednou ti přestane jezdit třeba Rusko, nebo jo? A příští rok jsme zase na úplně jiný procentu, jo? Já bych ale jako nerada, úplně nerada naše posluchače vyděsila. Protože samozřejmě to tady asi možná úplně nemá, možná jsme to nějak separátně, ano. A i pokud stanovujeme většinou to nejvýznamnější číslo, což je teda tržby za ten prodej ubytování, a což řekněme v zařízení, které jsem tady teďka vyspecifikovala, by mělo být nějakých, nevím, 60-70%, tady třeba zrovna máme 56, já už nevím, jaký tam byl předpoklad, ale prostě je to určitě v těch vyšších řádech poměru těch jednotlivých tržeb, tak to zase není úplně jako, že to číslo se skládá z jednoho čísla, že jo? Protože přesně, jak zmiňuješ, prodáváme za různé ceny, jezdí nám prostě různý typ hostů, ať jsou to korporáti, ať jsou to korporátní skupiny, ať jsou to turistické skupiny, ať jsou to individuální turisté, kteří prostě nejezdí jako za účelem biznesu a tak dále. A to jejich chování jako v rámci útraty je samozřejmě jako velmi rozdílné. Já jsem Takže to ono chtěla se i zmínit z může toho stát. důvodu, že tady vlastně máme tu propojku s tím revenue managementem vlastně pořád, permanentně, aby i posluchači pochopili, protože, a to tady potom se fakt můžu podepsat, je úplně jedno, k jakému klientovi, kdy přijdeme, ale vždycky první, do čeho šaháme, je segmentace. Ať už to máte pod market kódama, čímkoliv, to je jako jedno v tuhle tu chvíli, jak tomu zase v jiném PMSku se tomu říká nábory, jo. To je jedno, to teďka nehraje roli, ale prostě segmentace hostů je klíčová, alfa omega, nejenom pro jakýkoliv prognozování tržeb a dalších věcí, ale tady, aby divák i viděl, že to má obrovský dopad
do dalšího vlastně, do dalších kalkulací právě v rámci toho rozpočtování a prognózování. Že to není jenom jakoby nějaký vycucaný nesmysl z prstů, proč kvůli tomu někdy jakoby ty klienty i buzerujeme a mluvíme o tom vlastně všude neustále. Pojďme prosím začít opravdu správně sledovat segmentaci hostů, protože to je pro nás z hlediska rozpočtu, salesu a marketingu a dalších vlastně gastra a všeho jsou naprosto klíčové informace, ze kterých potom se odvíjí další propočty. Jo. Takže to jsem jenom chtěla zmínit tady k tomu, že to zní možná jako základní, něco jako banálního, ale ono to je naprosto klíčový, to správně nastavit od začátku, abychom vlastně, když už dokážeme pracovat přesně s těma číslama, tak aby jsme nepracovali sice dobře statisticky, ale na základě špatných vstupů. No, tam se nám potom může stát bohužel takové to základní pravidlo, ale já bych teďka jako nechtěla použít nějaké nekorektní slovo, ale principiálně se tomu říká jako shit in, shit out, že jo. Ano, Pokud ano. jako použiju nesprávný data, tak si je můžu zprocesovat jakýmkoliv možným způsobem, ale ten výsledek prostě správný nebude. A nicméně, Ne, řekla nebudeme... jsi to perfektně, já bych to možná dala skoro do hlavičky tady toho videa. To ne. Ne, to To si samozřejmě nedovedu neudělám. představit, po čem by se nás potom googlili. Ale já tady jenom v rychlosti bych dodala aspoň tu strukturu. Každopádně ještě se znovu vrátím k tomu, jak jsem před pár minutama definovala zhruba, o jaké velikosti zařízení se bavíme. Takže určitě bych tady doporučovala i pro ty účely rozpočtu opravdu odlišovat zvlášť ten ubytovací úsek, to znamená sledovat zvlášť tržby za ubytování. Potom samozřejmě odlišit stravovací úsek, mít separátně tržby za stravování, což většinou nám vychází i z toho statutáru, protože teda ty námi zmiňované šestky jsou trošku rozdílné. A potom případně sledovat, jestli mám ještě nějaké další tržby, které mi scházejí z provozních zařízení. To znamená, jestli třeba prodávám parkovací místa, jestli mám lázně, saunu, jo, kterou prodávám, kterou poskytuju hostům za příplatek a tak dále. Můžou tam být potom ještě nějaké minoritní drobnosti ve smyslu nějakých služeb Drobný hostům, prodej třeba, že jo, nebo drobný pronájem prodej třeba nějakého nebo sportovního vybavení, že jo, tam toho může přesně být tak. tak. A nebo i nějaké jako je ty concierge služby, ale ono v dnešní době už to moc nepoužíváme, ale bylo to samozřejmě takové, že uděláme hostovi kopie dokladu, který potřebuje, že jo, zařídíme mu poslání balíčku a tak dále a tak dále. Takže tohle by byla asi ta základní, úplně základní struktura, že rozlišujeme vlastně tři druhy tržeb, který nám to do toho hotelu teče. Ubytování, stravování, ostatní. A samozřejmě adekvátně k tomu bych se teda měla sledovat náklady. Což teda minimálně, když se bavíme o těch střediscích, je poměrně důležité, i když budu mít třeba jenom, nevím, 20 zaměstnanců, 30 zaměstnanců, můžeme se bavit o malém podniku, stejně by bylo fajn mít ty zaměstnance rozdělené. Já vím, že třeba někteří budou multifunkční, No, ale my to mít je potom rozdělené. procentně rozdělujeme zase koeficientama, že třeba tolik dělá pro tenhle úsek, tolik dělá pro A tenhle nebo úsek, tak. tolik dělá pro tenhle úsek, jo. A já tady třeba teď jsem dala na screen, jestli to bude trošku vidět. Úplně takový, úplně jako základní, co Jo, si říká. perfektní, děkuji, že jsi zvětšila, že Teď jsi jsem to začala zvětšila moc, teď to množinu. bude dobrý. Úplně jako nějaký základní wedding guide, kde prostě vidím, že mám třeba 5 lidí, který zaměstnávám na recepci, jo, mám u toho nějaký základní platy, počítám si, kolik za ně budu platit. Mám třeba i nějaké pevné zaměstnance na housekeepingu, protože samozřejmě ne vždycky jako všechno je plně outsourcováno. Někdy je i zase lepší mít samozřejmě jednoho, dva svoje lidi, hlavně prostě pro tu kontrolu. Jo, většinou manažerky jsou svoje a ostatní jsou Ano, většinou ano. outsource, no. Manažerky po případě třeba jedna, dvě supervisorky. To je podle, asi podle No, typu no, zařízení. A mám tady potom teda nějaké zaměstnance třeba na tom provozním úseku. Jo. no. Takže teda provozním stravovacím, teď jsem to řekla Jasně. špatně. Víceméně ty ostatní už, to bychom se museli bavit o velmi velkém zařízení, aby mělo vlastní zaměstnance ještě třeba v rámci toho fitnessu nebo tak. To myslím, že v dnešní době My už. docela ještě často řešíme teďka, hlavně v regionech, hodně často řešíme wellnesska, který jako ne vždycky jsou outsourcovaný nebo pronajímaný jakoby bokem, což někdy se teda děje i u toho gastra, že třeba restauraci má někdo pronajatou, ale minimálně zabezpečují třeba aspoň ty hotelové snídaně se za nějakou koeficientní jakoby částku. A nebo máme třeba, že máme i přidružení třeba v lékaře, jo? Že mají, že provozují prostě svoje lanovky a tak dále, že ono se toho jakoby v rámci toho regionu děje Určitě. v tomto ohledu jako víc. Zase v těch městských zase často řešíme, i když to často spadá pod gastro, ale jsou tam zase technici, kdy máme zase třeba pronájem sálu, že jo? Dělat různý setupy,
nebo si najímáme třeba outsourcem banketový číšníky na různé eventy a tak dále. No. Takže to se samozřejmě může jako košatit zase podle toho, co všechno vlastně za služby v rámci toho ubytka. Tam se to bude košatit uměrně až neuměrně. Každopádně samozřejmě tohle, co jsem ukazovala teďka, by se opravdu týkalo stálých zaměstnanců, kteří jsou pro mě fix. A to, že se samozřejmě potom jako dopronajímám od agentur třeba ty techniky, jo, nebo další číšníky na velkou akci a tak dále, už by se nám zase jako v té výsledovce projevovalo. Asi nechceme jinak. Zmiňovat geniální úpravu dohodářů od No, tohoto roku. já jsem se proto zarazila, ano. Jak Já nám jsem se zase proto zarazila. Opět stát hází další a další klacky pod nohy. Nebudu už zmiňovat, jak jsme tady dřív jsme se usmívali nad tím, jak se nám tady hejbalo s DPHčkem ohledně piva. Nesu si pivo domů, piju pivo, kde jsem. A teďka máme tady tu srandu zase s vodou. Jestli nám to plave jako ozdoba, nebo to máme vymačkaný citron, že už se to je prostě, to je neuvěřitelný jako. No. No, to asi ani bych do tohohle jako nezabíhala. Ještě potom No. samozřejmě na to, já sice chápu, že tyhle ty jako změny se většinou teda je snaha udělat je pro třeba celý kalendářní rok, ale to už si asi v téhle skupině nemusíme vykládat, co změna DPH z 31. na 1. že jo, znamenala pro hoteliéry. Takže, a to No. by bylo úplně jako ještě na další povídání. Noční šichty. Prosím? Noční šichty. Ano, noční šichty. No, co noční šichty, ale potom ještě další měsíc se to vychytává. Tady nebudeme. Je to tak, no. Prostě nám to tak nastavili, bylo to velmi příjemné, krásné, moc jsme si užili Silvestr. Tak. Já teda ještě jenom doplním, tady jsem se teďka hodila na obrazovku už jenom výsledovku, která by byla třeba pro ty pokoje. Ona potom bude velmi podobná i pro ty ostatní zařízení, pardon, pro ty ostatní oddělení, ale nicméně tady už teda trošičku dělíme, máme tam zase nějaký ten tržební segment, teď nebudu vysvětlovat tyhle ty other rooms revenue, protože to pro nás Jasně, asi není jasně. úplně relevantní. Nicméně separátně bych teda potom určitě měla mít tu složku nějakých mzdových nákladů. A pozor, a tady už teda vidíme, že to, co máme nahoře, co je opravdu jako platy a mzdy, tak jsou náklady na pevné zaměstnance, ale tady už máme nějakou variabilní složku. Jo? To jsou ty contracted and leased. A to je třeba zrovna jedna z věcí, který nepoznáme ze statutárního účetnictví. Jo? Protože to, co nám půjde semhle, tak se bude účtovat v rámci teda nějakých mzdových účtů, to znamená 52, které tady jsme jako u toho. A zatímco tahle ta další služba vlastně nám půjde někam na 518. Takže pokud chci mít tohle jakoby združené tak, abych byla schopná nahlédnout vlastně na celkové mzdové náklady toho daného oddělení, byť část je z toho outsourcovaná, tak už je to právě otázka toho, že si to musím nějak začlenit vlastně i do těch jednotlivých reportů, jo? Protože když se podívám jenom na 521 toho oddělení, tak ta částka bude výrazně nižší. Tak je to jenom část informace, tohle to vlastně, co teďka ukazuješ, je vlastně takový ten klasický manažerský přehled, Ano. jako manažerský účetnictví, jo? Což je trošku něco jiného, než to, co Ale vidíme právě. zase jenom čistě z toho účetního pohledu. Ano, ale je to právě i stejně vlastně struktura toho reportingu, protože zase, proč to máme oddělené, i takhle z toho důvodu, tahle částka je fixní, víceméně, pokud tam v nějaký moment nedoberu dalšího člověka a tak dále, tahle částka je variabilní. Jo, v momentu, kdy tady se někde ukáže, že nebudu mít obsaženo 46%, ale budu mít obsaženo 56% a tak vyskočí tahle ta variabilní přesně položka. tak ta No. variabilní složka mi vyskočí, ta Ano, fixní ta ano. se mi vyhne. Jo, Jo. takže já to jenom možná zrekapituluji, aby to opravdu každému docvaklo, že všechny variabilní náklady jsou přímo, víceméně přímo uměrný tomu, jak nám roste nebo klesá obsazenost. Přesně tak, přesně tak. A plus teda potom tady, takže vlastně máme ta základní struktura, máme tržby, máme mzdové náklady a s nimi teda související náklady, což jsou v tomhle případě ty outsourcované pracovní síly a potom prostě máme ostatní náklady od čistících prostředků přes, to už se asi jako víceméně dovedeme. A vidím provize tamhle komise, mega. Ano, ano. A provize, to je taky taková hezká záležitost. To je velký Tady téma. zase už principiálně jako to nebudeme zmiňovat, ale prostě je to nějaký náš cost of business a jinak se to úplně řečeno říct nedá, protože prostě... Prostě náklady na distribuci, náklady na prodej. Ano, náklady na prodej. A
Tady je zrovna taková jedno také specifikum, se dá říct, když se dostaneme na úroveň toho rozpočtu a i právě na úroveň toho, jak vypadá ta výsledovka oddělení. Tady se taky poměrně jakoby často, řekněme, chybuje, že tyhle náklady se dost často přiřazují vlastně neprovozním oddělením. A my potřebujeme vlastně sledovat ty náklady versus tam, kde generujeme tržby. To znamená, my ubytováváme hosty a ty tržby jsou tržbami ubytovacího úseku. Ale provize, přesně jak jsi zmínila, je to vlastně náklad na získání těch tržeb. A tím pádem by se měly dostat jakoby do stejné kolonky. Jo, ono se prostě někdy stává, protože ta provize pramení třeba ze smlouvy, kterou uzavře účetní oddělení, tak se klasický případ stává to, že ten náklad vlastně zůstane viset v těch nákladech toho obchodního oddělení. Obchodní oddělení negeneruje zisky, má tam jenom náklady. Z hlediska potom nějaké ziskovosti těch daných úseků, jako tohle je velmi zavádějící. To je to stejné, jako že prostě víme, že housekeeping nedělá žádnou profitabilitu, tam prostě jediné, co můžou ovlivnit, je eliminovat třeba náklady na úklid, ale negenerují samozřejmě tržby, ale zároveň jsou přímým předpokladem to, jak kvalitní práci odvádějí, tak dobře já můžu prodávat a generovat ty tržby. Takže to je jako náklady na účetní department, že jo, na techniky, taky prostě negenerují přímo žádný tržby, ale nemůžeme prostě bez nich zase my ty ostatní dělat tu práci, aby ty tržby se generovat mohly. To je trošičku něco, co se omlouvám, jsem zapomněla zmínit, jsem se zase vrátila tu hlavní výsledovku, takže my tady vlastně máme nějaké výsledky za ten provoz, to znamená za střediska, která nám generují tržby. Ale pak nám pod tím prostě máme vylistované vlastně další náklady, které vznikají prostě mimo ty provozní úseky. Jo? Takže ať je to náklad na tu administrativu, třeba když jsi zmínila tu účetní, jsou to nějaké náklady na IT systémy, které dneska jako rozhodně nejsou zanedbatelné. Máme náklady na sales, na marketing, máme nějaké náklady na údržbu. No a úplně v neposlední řadě, tady to bylo ještě takový docela malý číslo, protože tenhle návrh je dost starý, ale máme náklady na energie. No, a ty už se potom nealokujeme. Já bych jenom asi teďka zmínila, protože se obávám, že se nám trošku nachyluje čas. Ale úplně v pohodě. Kolik je hodin? Já se kouknu rychle. No, ještě můžeme chviličku. Chviličku. Že bychom se možná v rychlosti ještě vrátili, my jsme tam zmiňovali nějaké ty klíčové ukazatele. Zmínili jsme úplně ty základní, ať je to teda obsazenost, průměrná cena a RevPAR. Tyhle ty tři tady ukazatele. Tady ukazuješ GOPčko dole, například. Jo, pardon, já už jsem jenom kecala a nekoukala. Tak. Máme teda obsazenost, RevPAR a průměrná cena. Já tady mám ADR, Average Daily Rate. Určitě bychom ty ukazatele měli sledovat dohromady, jo? Protože jak už jsme si řekli předtím, jeden sám o sobě o tom nic moc jako nevypovídá. Potřebujeme vlastně jejich souhrn z toho, aby jsme věděli, co jsme vygenerovali. Takže určitě obsazenost, průměrná cena, míněno opravdu čistá tržba dělená počtem prodaných pokojů a potom teda RevPAR, čímž vlastně získávám tržbu na kterýkoliv pokoj, který mám v inventáři. Jo, takže proto je tam těch 575. Pak ještě, když jsme mluvili o variabilních nákladech, čeho jsme se nedotkli, tak je velmi populární. Máme nějaké přímé náklady na prodej v těch stravovacích úsecích a to jsou teda přímé náklady na jídlo a přímé náklady na nápoje. Food cost a beverage cost. Jo, takže tadyhle, pokud se podíváme, tady to máme, pokud se podíváme na nějaký takový náhled na to, jak vypadá zase rozpočet a potažmo teda i struktura nějaké výsledovky pro stravovací úsek, tak určitě rozlišujeme, jaké máme tržby za nápoje, jaké máme tržby za jídlo, za prodej jídla a k tomu samozřejmě sledujeme náklady. Jo? A je to zase samozřejmě variabilní náklad, takže tady to procento je poměrně jako hodně důležitý koeficient, který bych si určitě sledovala. No, protože ono dost často taky dochází k tomu, že se to interpretuje pouze jakoby z monetárního hlediska. No, což znamená, už jsem se taky sešla s interpretací, když si řeknu, že budu mít, nevím, ať to zjednoduším, že budu mít tržby milion za tržbách na jídlo a mám k tomu 30% food cost, takže ty náklady budou 300 tisíc. Ale už jsem se sešla i s interpretací, že sice se nesplnějí ty tržby, takže místo milionu je tam 500 tisíc, ale nedej bože, ten náklad zůstane. Jo, a není 30%, ale je třeba 40%. To zase samozřejmě musí souviset se segmentací. Asi nicméně rozhodně není správná interpretace říct, já jsem měl v plánu 300 tisíc na food cost a mám jenom 275, tak je to dobrý.
Jo, tam je právě určující to procento, protože samozřejmě pokud bych udělala 275 tisíc ze 600 tisíc, tak ten food cost mám přes 40% a můj plán byl 30. Ono je A tam je hlavně taky jako určitě potřeba něco špatně. zmínit, já vím, že dneska nezabíháme rozhodně jako do podrobností jako řízení gastroúseku jako food and beverage, jo. Ale co je potřeba tady u toho zase teda zmínit, když se díváme na ty procenta toho food costu, toho beverage costu, kde teda se uvádí, že ten food cost bývá někde okolo 30-33%, beverage cost někde okolo 18-22%, je obvykle, jo, prostě podle toho, kde jak co jsme, No. jestli nám převažuje alko, nealko a tak dále. Jo, zase záleží na tom, jestli jsme kavárna, nebo jestli jsme noční bar, nebo lobby bar a tak dále. Ale co je tam důležité, jako to, že vlastně je to zase průměrná hodnota, jo? Že my ten food cost máme samozřejmě trošičku jiný podle toho, jestli je to, jestli prostě vaříme s hovězím, nebo jestli děláme, já nevím, nějaký prostě méně nákladový, nebo jestli udělám krupičnou kaši, jo. Takže i to za samozřejmě to, jak je složený to menu a podobně, a z jakých surovin, to znamená z jakých vstupů my do toho vlastně jakoby jdeme, tak 100% to samozřejmě jako je, tohle je vlastně průměrná hodnota. No, to už jsme vlastně zaběhli někam zase na samostatný prostě vyprávění a tak dále. To jako Nicméně jako rozumím. já hlavně jsem tady chtěla zmínit, že tohle jsou opravdu jako důležitý ukazatele. Jo, protože tam nás, ona nás samozřejmě zajímá i jakoby ta absolutní hodnota toho čísla, i z hlediska cash flow a tak dále. Ale pokud si stanovím, že teda chci prodávat, ono je to v dnešní době spíš 35 než 30, protože všichni víme, jak se ty ceny pohly a co nám s tím udělalo DPH a tak dále. Ale aspoň bych se toho měla jakoby snažit přidržet. Jo? A pokud si teda řeknu, stanovím si v rozpočtu, ano, já se budu průměrně pohybovat na těch 35%, což samozřejmě neznamená, že je to ve všech měsících stejné, ale odchýlím se tam prostě o 4, o 5%, tak opravdu je důležité podívat se, jako čím to vzniklo. Protože tam může být špatná cenotvorba. Jo? Může tam být jenom obyčejná lidská chyba, prostě se ruka se zadala špatně cena a měsíc si toho nikdo nevšiml. Špatný Jo? skladový hospodářství může být. Přesně tak, přesně tak. Takže určitě za mě jako velmi důležitý klíčový ukazatel, pokud prostě se v rámci zařízení provozuje nějaké stravování, hlídat se to procento přímých nákladů. A no, a já asi myslím, že by nám to možná i k těm KPIčkům stačilo, protože Já ty jsou myslím, že určitě teďka v důležitý. rámci tady toho nám to stačí. Já tě poprosím, jestli vyskočíš ze Vstupuju. sdílení. Děkuju a já se tam zase vrátím zpátky na sdílení a už jsme téměř u konce. A my se dostáváme, my jsme se už kolem toho teďka vlastně brouzdali celou vlastně tu dobu, kdy jsi s námi sdílala ten Excel. Za to moc jako děkuju. Doufám, že jsme tím poskytli nějaký aspoň základní jako návod. Je mi jasný, že po dnešním povídání už každý chápe, že bez rozpočtu jako to nejde, že to není žádný jako mrtvý papír, ale že to je opravdu jakoby živý organismus, se kterým se normálně jako pracuje dál. A že ty souvislosti a ty souvztažnosti, ať už mezi jako revenue managementem, salesem, marketingem, provozem, gastrem, všema departmentama a tak dále, že se to vlastně všechno to jako neskutečným způsobem prolíná, všechno souvisí se vším. Xkrát jsme se tady dotkli tématu segmentace, takže, ale jako ano, je to tak, prostě alfa omega je nastavit správně sledování segmentace. Druhá věc je, jak jsi říkala hezky, shit in, shit out, to znamená, pokud já nesprávně trackuju rezervace a všechny dostupné informace do našeho PMSka, to znamená do vašeho hotelového systému, tak i kdyby se tam potom měli sebelepšího analytika v podobě revenue manažera, finančního ředitele a tak dále, tak je vám to houby platný, protože sice budete mít jako skvělou práci, ale naprosto nesprávný výstup. Jo. Další tady, co vlastně byly zmíněný ukazatele. Já tady vidím, že tady ještě dole máš penetrační indexy, market penetration index a tak dále. Jasně, protože nejsme na trhu sami, to znamená, samozřejmě porovnáváme se i vlastně s údaji ohledně průměrky, to znamená průměrné obsazenosti, průměrné ceny a RevPARu se porovnáváme vlastně jakoby s naším konkurenčním setem. To je vlastně něco, čemu se věnujeme hodně vlastně v naší akademii revenue managementu a bavíme se o tom i na kurzu budgetingu, budgeting forecasting, takový hezký český slova pro rozpočtování a prognozování.
Mě tam ty český slova taky někdy úplně jako nejdou, jo, ale není potřeba to zbytečně komplikovat. Zaříkávadlo všech majitelů GOP, to znamená, nebo GOPAR, taky v našem případě, to znamená hrubý provozní zisk, přepočtený na disponibilní pokoj, kde vlastně teda musíme znát nějakou tu konstantu. My si ty v zásadě vzorečky můžete vytvořit jakýkoliv chcete i sami, jo. V okamžiku, kdy znáte konstanty, tak si můžete vytvořit do Aliruja, co chcete, ale je úplně normální, že když tady s tím začínáte, že můžete mít tendenci se ztratit v přemíře vlastního reportingu z toho nadšení, když zjistíte, co všechno vlastně můžete sledovat, ale potom ve finále zjistíte, že vám stačí prostě přesně tady 10 nějakých ukazatelů a budete spokojený, happy jak dva grepy. Samozřejmě RevPAR, jeden z ukazatelů, i když ten GOPAR je samozřejmě pro nás jako zásadnější z toho celkového úhlu pohledu, ale řekněme na první dobrou z pozice revenue managementu sledujeme RevPAR nebo net RevPAR, pokud jsme schopní, a následně samozřejmě i ten GOPAR a další a další. Napadá tě tady k tomu ještě nějaký další, kromě toho už zmíněného teda food costu a beverage costu, který by tady ještě třeba hrál nějakou jako významnou roli? Mně jich asi napadá jako samozřejmě hodně, ale už bych asi dál nezabíhala. Já jsem právě chtěla říct, a ty jsi to taky zmínila. Ono de facto, co se těch poměrových ukazatelů týká, statistických ukazatelů týká, ono se dá říct, že můžeme přepočíst cokoliv na cokoliv, jo? Ale tam opravdu bych to viděla na to, co je důležitý pro to dané zařízení. Jo, samozřejmě pokud budu mít třeba velký banketový prostory, tak i dává smysl prostě přepočíst si to na metr čtvereční třeba těch banketových prostor, aby se zjistila nějaká výtěžnost a tak dále, ale je to opravdu o povaze toho daného ubytovacího zařízení. Jo. Zase pokud mám meetingáč pro 4 lidi, vlastně nějaký takový boardroom, tak se asi tenhle ukazatel nebudu používat, protože je mi k ničemu. Já bych možná jenom ještě doporučila, že z mého hlediska je někdy docela zajímavé přepočíst si třeba i ty mzdové náklady. Jo, podívat se třeba, jakým procentem mzdové náklady se mi vztahují k tržbám. Může to být někdy i docela jako objevné číslo, no, ono i které ten tam poměr, na vás protože vykoukne. No, jako je to tak, ale vem si, že vlastně dneska, když vezmeme energie, tak to je zhruba nějakých 50% vlastně našich fixů, že jo? Možná dneska už víc. No, už víc, no. A skoro druhá půlka jsou v zásadě náklady na mzdy, jo? Ano, a potom taková nějaká ta pidi do 10% je to všechno ostatní vlastně. Ano, jo? Ano. Takže jo, takže i třeba průměrná mzda na jednoho zaměstnaného člověka, jo, někdy je opravdu jako zajímavé se na to takhle podívat. Nemusí to minimálně být aspoň zrovna jednou úroveň ročně, plánování. minimálně aspoň jednou ročně bych určitě doporučila aspoň se na tyhle ty poměry podívat. Není potřeba to řešit každý den nebo měsíčně nebo kvartálně, ale aspoň jednou ročně a podívat se, jestli nám to hejbe s koeficientama, jo. Protože tohle to třeba potom ten výstup, ono se nám to během toho roku může shiftnout někam jinam. A bude to zásadní podklad, informace pro to, jak zase naplánovat, naprognózovat a rozpočtovat na ten další rok. Hele, já moc děkuju za tohleto. Já bych teďka možná ještě v krátkosti, protože jsme už de facto na závěru, tak já bych posluchačům a divákům tady nabídla volně ke stažení zdarma. Vytvořila jsem pro vás jednoduchý, opravdu takový návodný e-book KPIček, klíčových ukazatelů, úplně těch základních, které jsou vysvětlený i podle mě jsem se snažila to maximálně vysvětlit i v tom kontextu. Simčo, ty jsi to vlastně viděla, viď? Už dávalo ti to jako smysl, že... Určitě, určitě. Já si myslím, že je to jako velmi, velmi hezky udělaný shrnutí i jako hezky podaný, takže to opravdu není o tom, že když se do toho začnete, tak jste unuděný po dvou stránkách, protože tam na vás skáčou prostě jenom nějaký čísla, který se snažíte dát do kontextu. Takže já určitě doporučuji, protože hodně věcí, o kterých jsme tady mluvili a samozřejmě jsme nebyli schopni vysvětlit do detailu, tak pokud v tom někdo tápal, rozhodně ten e-book mu pomůže. Je to hezky zpracované. Já jsem se snažila být lidská. A aby přesně, aby to ty lidi neunudilo prostě už po druhý, po třetí stránce, ale hlavně, aby chápali, že to není, a vidím, že tady mám chybně vykopírováno phconcept.cz produkty klíčové ukazatele, pardon, vidíš, to hnedka opravím, dám to ještě do informace pod video, jo, prosím vás, phconcept, jo, dole, pardon. Aby opravdu to bylo chápáno aspoň v tom základu, který vlastně potřebuje opravdu každý provozovatel jakéhokoliv vlastně ubytovacího zařízení a chápali ty souvislosti.
Takže tady si postahujte zdarma a ráda bych vás i pozvala, pokud máte pocit, že se toto téma vás týká, že byste to rádi uchopili trošičku profesionálnějším způsobem, tak bude v dubnu, tuším, že 16. dubna mám vypsaný kurz Budgeting Forecasting, rozpočtování, prognozování, aspoň takový ty základy. Je to jednodenní vlastně kurz, který bude teďka online, to znamená opravdu se můžete přihlásit kdokoliv, odkudkoliv, jakkoliv. A navede vás to a budete schopni za tento jeden den si vytvořit opravdu svůj vlastní jako rozpočet. Jo? To, co jsme tady dneska kolem toho různě kroužili, říkali jsme si taky z různý souvislosti, souvstažnosti, tak to tam vlastně během toho jednoho dne projdeme. A protože letos slavíme 15 let na trhu, tak tady máte k dispozici i promokód EB400, který vlastně můžete využít, takže zase stačí jít na naše stránky www.phconcept.perfecthotelconcept.cz, kurzy a budgeting. A pokud by do toho někdo chtěl šlápnout opravdu jako víc do hloubky a pochopit celý ten kontext a neřešit jenom tu nákladovou stránku, ale i tu výnusovou, jak říkala Simča, pětkovou i šestkovou, tak vás velice ráda pozvu na živou mini akademii v březnu Total Revenue Managementu, která poběží v Praze v hotelu Duo, a to najdete taky na záložce kurzy, akorát teda Revenue Management, a tady můžete zase využít slevového promokódu EB1000. No a my jsme na úplném závěru. Simčo, já moc děkuju. Já taky. Byli jsme, myslím si, že vyčerpávající. Doufám, že jsme nebyli nudní. Já teda jenom doufám, že někomu nespůsobíme, aby teďka z toho odcházel s pocitem, vím, že nic nevím. Ale tak když se tak začít vemu, do jaké tíře jsme se nakonec dostali, tak by se to i trošku mohlo stát, ale každopádně, kdyby se to někomu stalo, tak prostě podívejte se do toho, přečtěte si třeba ten e-book, dejte tomu chvilku, zamyslete se nad tím, ono to začne dávat smysl. A přesně jak se říkala i na začátku, jo, že dobře, tak ten první rozpočet, pokud je to první rozpočet, který budete v tomto ohledu tvořit, no tak prostě nebude perfektní, no a co? Jo? Důležitý je začít a sami uvidíte. Jo a prosím vás, ještě mě napadla jedna věc, taková česká specialitka. Jo. Když už ten rozpočet si vlastně vytvoříte, tak nečekejte jako rok na to, až si jako uděláte novej. Ale vy do toho rozpočtu samozřejmě v průběhu toho roku, jak se budete nachytřovat dalšíma a dalšíma informacema, tak s ním normálně pracujete jako s živým materiálem. Jo. Není nic jako zvláštního, existují i takzvané rolling 13-měsíční rozpočty, kde vlastně vždycky přidáváte ten 13. zase měsíc. Jo. Nemusí to být jenom leden až prosinec nebo fiskál. Jo. V zásadě taky pravidla, jaký si tam nastavíte vy sami, tak je to vaše. Důležitý je, aby vám to dávalo smysl. Jo. Tak jo, Simčo, je něco, na co jsem se tě nezeptala? Na závěr. A já myslím, že asi ne. My jsme to zvládli asi, to, co jsme chtěli, tak jsme předali za informace. Určitě Simču dokážete najít různě na sítích, nebo jakkoliv, nebo mi napište, předám kontakt, kdyby měl někdo třeba ještě nějaký doplňující dotaz. Z naší strany se proto v rámci firmy snažíme dělat maximum, proto vznikly i ty KPIčka zdarma. Můžete se vlastně přihlásit na kurz, případně prostě v rámci třeba i nějaký ad hoc konzultace, jo, protože je to rozhodně levnější, než to zkoušet cesta pokus omyl, tak je to samozřejmě rychlejší a přímější cesta. Takže možností je celá řada, důležitý je, abyste věděli, že na to nejste sami. A ještě jednou moc děkuju. Jsem ráda, že jsme se takhle potkali. Možná nám vznikne nějaký další podobný téma, který třeba natočíme někdy později, nebo se podíváme možná do té oblasti trochu toho gastra, protože tam mám pocit, že lidi v tom jako fakt hodně plavou. A tam je totiž ještě zase ta složitost v tom, že tam jsou poměrně vysoký vstupy. Je tam potřeba pracovat trošičku jinak s tím skladovým hospodářstvím a tak dále. Zase to má svoje jiný specifika, než má to ubytko. Jo? Takže možná si tady pojďme říct, jestli si ti do toho chce. Takže bychom někdy třeba za měsíc, za dva, za tři, to je jedno, prostě jak si na to najdeme čas. Takže bychom možná udělali nějaký už třeba trošku kratší video, a podívali bychom se na ten stravovací úsek, na food and beverage. Tak asi se na tě můžeme zamyslet. No, to je opravdu challenge, protože určitě to znáš i ze zkušenosti, že tohle je i oblast, kterou jako málo který revenue manager chce vůbec pokrývat.
nebo upřímně řečeno do ní i sáhnout. Proto jsem Jo, změnila revenue takže... management na ten total revenue management, protože my do toho šaháme. My se právě díváme na ty tržby na celý a je potřeba, aby revenue manažer zvládal nejenom manažovat tržby z ubytka, ale v tom kontextu uměl samozřejmě Ano. manažovat i gastro, i pronájmy Ano. sálů, wellnesska a mnoho dalších. Dneska ta náročnost je mnohem vyšší a širší. Jo? Takže já bych naopak do toho docela ráda šáhla. Uvidíme. Je to challenge. Je Tak to jo, tak. já taky děkuju. Tak jo, mějte se krásně. Děkujeme, že jste měli s náma trpělivost. Poslechli jste si zase opět asi téměř dvouhodinové vysílání, ale věřím, že je pro vás užitečný a budu se těšit zase někdy příště, někde nějak. Simčo, děkuju moc, papa. Taky děkuju, ahoj.